Tak, hezký večer, dámy a pánové. Srdečně vás vítám na dnešní debatě Rachota. V pořadí druhé debatě, tentokrát k důchodům. My jsme to nazvali nekonečný příběh důchodové reformy a asi už všichni tušíte, jakým směrem se budeme ubírat. Konec konců máme tu i pamětníky, jestli se neurazí. Tak ještě takový drobný organizační pokyn. Debata by měla trvat 90 minut. První polovina bude věnována diskuzi panelistů, které hned představím a srdečně tímto vítám. A ta druhá polovina bude pak vlastně otevřena zejména pro vás, protože bude prostor pro vaše dotazy, připomínky, komentáře. Chceme to co nejvíce interaktivní, nechceme žádné přednášky, protože si myslím, že debaty mají být zejména o tom, co lidi trápí a co je zajímá nebo co si myslí. Mé jméno je Jana Maláčová, budu to dnes moderovat, nebo se o to budu alespoň snažit. A teď už se dostanu k tomu, abych představila panelisty. Začnu panem Jiřím Rusnokem, bývalým premiérem, bývalým guvernérem České národní banky, bývalým ministrem financí a bývalým ministrem průmyslu a obchodu. Doufám, že jsem žádnou funkci nezapomněla. Já do těch náměstkovských pozicí už nejdu, ale to takže, no ale je to pravda, Vítek má pravdu, takže srdečně vás vítám, pak tady vítám, dobrý den, vítám tady Vítka Samka, místopředsedu ČEMKOS, to znamená dnes je tady výlučně za odbory, a pak do třetice všeho dobrého vítám Patrika Eichlera, který je ředitelem Masarykovy demokratické akademie, což je sociálně demokratický think tank. Ještě bych chtěla říct, že tuto debatu pořádá nadace Friedricha Eberta, což je německá sociálně demokratická nadace a samozřejmě ve spolupráci ČEMKOS, kde já jsem zaměstnána. Tak a teď, jak jsem slíbila, pojďme rovnou do té debaty, protože si myslím, že důchody jsou tak strašně důležitá záležitost, že bychom neměli ničím formálním ztrácet čas. Asi víte, že teď se hovoří, už po bůhví kolikáté, že tato vláda provede důchodovou reformu. K tomu zdá to, co bylo doposud schváleno v té první polovině mandátu pětikoalice Fialovy vlády, tak můžeme se pobavit o tom, jestli to je reforma nebo není reforma. Pravděpodobně dojde dneska také vlastně řeč na to, co si každý pod pojmem reforma představuje, co má být cílem těchto změn. Nicméně já si myslím, že to je strašně důležité, protože v české politice jsou dvě velké veřejné politiky, které ještě jsou téměř pod kontrolou státu, kde stát nestratil velkou kontrolu. Jsou to zaprvé důchody, obrovská část státního rozpočtu, 8,8% HDP, a druhá veřejná politika je zdravotnictví. A v tuto chvíli sledujeme, že přesně tyto dvě veřejné politiky jsou pod obrovským útokem toho pravicového neoliberálního spektra. Proč a jak k tomu se v debatě dostaneme? A teď já bych poprosila jednotlivé panelisty, aby během pěti minut přednesli svůj úvodní statement a pak bychom se dostali k té diskuzi. Tak poprosím pana Rusnoka, ať začne, a pak ostatní dva budou pravděpodobně vystupující reagovat, případně komentovat a pronesou své myšlenky. Tak pane Rusnoku, prosím. Děkuji za slovo, hezký podvečer, dámy a pánové. Tak v pěti minutách je to trochu složité, ale pokusím se aspoň pár poznámek. Už mám půl minuty v pytli. A už to tady zaznělo, že my jsme tady někteří, konkrétně my s Vítou, určitě veteráni české důchodové reformy, ale tak já myslím, že trochu přeceňujeme a zbytečně se možná do hloubky zabýváme slovem reforma, jo? Protože my všichni, kteří jsme se kolem toho nějak pohybovali a sledujeme to určitě se zájmem, tak víme, že to slovo jako vytváří nějaká očekávání, která jsou neadekvátní realitě, možnostem a vlastně jsou neadekvátní taky potřebě, jo? Jaksi poptávce společenské, politické, jakékoliv. Vlastně do jisté míry i té makroekonomické. Já to trochu vysvětlím. Důchody vznikly někde
19. století v podstatě jako jeden z výsledků industrializace, protože předtím lidi žádné důchody neměli. Jo? Důchody tady nejsou tisíc let, to není žádný výmysl antických Řeků. Prostě lidi žili v rodinách více generačních, samozřejmě žilo se kratší dobu a ty mladí měli automaticky za jaksi povinnost se postarat o staré a o své děti a ty děti se zase starali potom o ty rodiče, když zestárli. To se změnilo, protože odešli do měst za prací, do těch manufaktur, později v průmyslových fabrik a přes v podstatě původně invalidní pojištění vzniklo nějaké starobní důchodové zabezpečení, které se samozřejmě ujalo v dobách pozdějších, kdy už si to jednak ty země mohly dovolit, jednak se změnil úplně ten způsob života a jednak mělo to jednu úžasnou věc, proč to jako rychle začalo vznikat a bylo to velmi vlastně masové a populární, protože na začátku, když založíte důchodový systém, vlastně ten, který my máme pořád jako dominantní, pay as you go, to znamená, že ti pracující ekonomicky aktivním věku platí těm, kteří už jsou z důvodu stáří na odpočinku, tak vlastně to je systém, který můžete založit ze dne na den. Nic to nestojí. Tam nemusíte nic na začátku nainvestovat, protože tam to funguje na tom, že každý den platíme tu daň, která se jmenuje u nás sociální pojištění. To je jedno, jak se jmenuje, může to být Social Security Tax. A její výnos okamžitě přechází k těm oprávněným, kteří jsou oprávněni z důvodu věku. Neřeším teď invalidní důchody. A tenhle systém je vlastně věčný a přežil všechno, války, krize, protože on vlastně se nemůže ztratit. Dokud existují ti ekonomicky aktivní, čili v podstatě ty daňoví poplatníci, tak vždycky se od nich něco vybere a tudíž vždycky lze něco přerozdělit k těm oprávněným, když je tak budu nazývat, z tohoto titulu, jo, oprávněným. Takže samozřejmě zaprvé ten systém se nemůže vlastně zhroutit, dokud se nezhroutí stát, jako že by absolutně zmizel, to je nesmysl. Za druhé, vlastně nemůže se ani zhroutit tím, že by ho někdo jako zdefraudoval, protože tam není co zdefraudovat, protože tam nic není. A když tam nic není, tak se to nemůže ztratit. To je jedna z jeho výhod, taky mimochodem. A je to všechno jenom o tom nastavení těch parametrů, o tom, nakolik ta společnost chce přerozdělovat z těch výnosů, které má, ať už pocházejí z nějaké daně z práce, jako to máme my převážně, anebo pocházejí z jiných daní. Jo? Ale v zásadě zdrojem těch daní jsou vždycky plus mínus ti ekonomicky aktivní, s drobnou výjimkou majetkových daní, kde to samozřejmě mohou být i ti neaktivní, protože lze zdanit majetek, kapitál a tak dále. Čili tam samozřejmě o ten věk toho držitele není tak podstatný. Takže to tady jako je a teď se prostě v podstatě v tom společenském zápase o to, kolik ta společnost chce nebo nechce přerozdělovat od těch ekonomicky aktivních k těm neaktivním, rozhoduje o těch parametrech. Jo? A o tom to celé je, o tom to pořád běží i teď. Takže mě celkem je jedno, jestli se to jmenuje reforma nebo ne. Mě zajímají ty reálné dopady a v podstatě samozřejmě kdysi byla taková ta obava, že se to jako nahradí tím soukromým spořením, což se u nás nepovedlo z různých důvodů. Nemá cenu se k tomu vracet a evidentně proto není jako moc atmosféra ani dnes. Takže u nás podle mě zase tak dramatický zápas o privatizaci sociálního zabezpečení neprobíhá. Je to taková jako malý boj v rámci toho, co asi jsou rozdíly mezi tím politickým spektrem na jednu nebo druhou stranu. A samozřejmě, že to vyvolává napětí přirozeně tím, že v té společnosti se mění demografická struktura,
respektive její věková struktura, mění se poměry těch skupin ekonomicky aktivních a neaktivních z titulu věku. No a to samozřejmě vede ten systém do určitých problémů. A teď se prostě bojuje o to, kolik má být to zdanění těch, kteří jsou pracující, respektive nakolik se tam má přidat z jiných forem toho zdanění, například i toho majetku a kapitálu. A o tom to celé podle mě je. A nedemonizoval bych to. To, že ta reforma vlastně mimo jiné nějaká radikální tady nikdy neproběhla, je podle mě vysvětlitelné taky dobře. Jednak tady vždycky ta diskuze byla taková dost hluboká, byť v úzkém třeba kruhu, ale když porovnávám, dobře si to pamatuju, ten konec 90. let, třeba nás s Polskem, Maďarskem, Slovenskem, tam jako moc o tom nepřemýšleli. Tam jim někdo ze Světové banky řekl, teď to frčí, měli byste udělat privátní pilíř. A oni řekli, no teď to je logicky, že jo, tady to nebude, tak budou si šetřit, uděláme to. Tady byla od začátku vždycky velká diskuze, co to všechno znamená. A ta byla velmi, podle mě, odborně solidní. A nakonec vedla k tomu, že vlastně žádné dramatické kroky se nedělaly. Mimo jiné, protože taky na ně nebyl žádný velký společenský tlak, jo? Protože vlastně naprostá většina klientů toho systému byla spokojená v podstatě. A to platí podle mě dodnes, proto taky to mimo jiné vyvolává určité napětí. Tak já si skončím, že jsem vyčerpal čas. Omlouvám se, že jsem byl obecný, určitě přijde na konkrétní atraktivnější vyjádření v debatě. Děkuji a poprosím Vítka Samka. Jirka byl kulantní, já to trochu zdramatizuju, protože důchodová reforma, můžeme se na to dívat tak, že je to harmonie a vlastně nikomu moc nejde. Ono jde, samozřejmě, že ty důchodové peníze dráždí a provokují a chce se na ně sáhnout. To byl důvod, proč se zavedlo za nečase důchodové spoření a to byl důvod, proč jsme tomu zatočili krkem. K tomu se hlásím, to jsme udělali. Přesvědčoval jsem sám na jedné akci ČSSD, nebojte se toho, protože my na rozdíl od těch Slováků, Maďarů a jiných máme výhodu, že u nás ty společnosti dneska penzijní, tehdy penzijní fondy, na který se to chce převíst ten druhý pilíř, tak oni u nás naštěstí mají svůj produkt. A my jim výměnou za to posílíme ten jejich produkt, ten třetí pilíř. A tak se to i stalo a zaplať pánbu jsme to zardousili, protože samozřejmě, že ta suma dráží a provokuje řadu institucí kapitálového trhu, který by rádi ty peníze spravovali, bez ohledu na to, jestli těm lidem něco dali. Já říkám vždycky provokativně tuto tezi. Normální člověk, normální občan, zaměstnanec je ve své podstatě finančně negramotný. Z podstaty a povahy věci. My nemáme šanci jako zaměstnanci do detailu si osvojit investování na kapitálových finančních trzích. Nemáme online přístup ke všem datům, který bychom měli vyhodnotit, abychom správně posoudili a zvolili si, jak zainvestovat své prostředky. A nám se nabízejí společnosti, které disponují těmi odborníky. Oni mají ty nejlepší a každý nám reklamou říká, máme ty nejlepší odborníky, kteří se umějí postarat o ty vaše peníze, ale to, co je zajímavé, nechtějí převzít jakoukoliv odpovědnost. Čili tu odpovědnost za to, co se stane s těmi investovanými penězi, třeba s celoživotními důchodovými úsporami, to musí nést ten člověk. Dneska je ten tlak na to, aby to byly ty příspěvkově definované plány. Ty poneseš to riziko hloupého rozhodnutí, oni ti k němu třeba poradějí. Ale ty to uděláš a pak ti řeknu, to byla vaše volba. Byste měl možnost udělat cokoliv jiného. Čili ty kvalitní nejlepší odborníci nechtějí nést žádný riziko. Chtějí mít svý fíčko, to mají, to znamená ty poplatky za tu správu těch peněz. A o to se samozřejmě hraje. Když si vzpomenu na Bezděkovy komise první a druhou, tak ta první byla dobrá v tom, že ona vlastně ukázala všechny možný scénáře důchodové reformy. Myslím, ty, které se reálně dají udělat a které se ve světě udělali. Ta první a pak v Bezděkové komisi číslo 2 jsme se rozešli s Jirkou. Jirka se vyslovil pro tu variantu 1, kterou dala Bezděková komise číslo 2 a ta tam měla ten opt-out, čili to, co se tady pak za nečase zkusilo. Já jsem měl pravda jenom velmi menšinovou osamocen reformu, která říkala ne, parametrické změny prvního pilíře,
a podpora ve třetím pilíři, ať si tedy lidi dobrovolně naspořejí, protože z povahy věci v České republice vzhledem ke mzdám, který tady máme, vlastně přichází ten spořící systém v úvahu jenom pro lidi se středními a vyššími příjmy. A v dnešní době skoro už jenom pro lidi s vyššími příjmy, protože i ty střední příjmy padají dolů. Čili když to vymete, já když jsem si teď jenom letmo podíval na první nabídku toho, co se chystá, bude seminář za týden v Poslanecké sněmovně k reformě třetího pilíře, no tak tam se skrytě říká, že by člověk měl to, co samozřejmě veškeré ty finanční instituce vám řeknou, a řekneme to i my, když to známe, že musíte investovat alespoň 6-12% svým mzdy pravidelně každý měsíc, pokud by vám to v tom soukromém systému mělo udělat něco, co je srovnatelné s důchodem z prvního pilíře. Jinak to nemá cenu. Když tam budete dávat drobný, tak vám to pohltějí ty vysoké finanční náklady, které jsou s tou zprávou spojený. Ale výhodou té první Bezděkovy komise byla, že posoudila ty základní myslitelné scénáře, čili parametrické změny prvního pilíře, opt-out, tedy částečně prostě ten soukromý pilíř, ať už povinný nebo dobrovolný. Pak tam bylo, analyzovali jsme švédské NDC na české poměry. Ukázalo se, že u nás by to vedlo k dramatickým rozdílům ve výši dávek, protože vždycky jdete do toho tak, že ta reforma se roubuje na to, co už máte. Vy nejste v situaci stavby na zelené loučce, kdybyste si mohli říct NDC, ono je to vlastně geniální myšlenka, kolik zaplatíš, tolik budeš mít v důchodu. Problém je, že řada lidí nezaplatí, nemůže zaplatit z nejrůznějších důvodů a tak dále. Ty Švédové mají výhodu, protože oni z jakéhokoliv příjmu, který pobíráte, platí pojistné. Čili když je žena na mateřské, dostává mateřskou dávku, platí. Když jste v nemoci, platí. Čili ze všeho mají, takže u nich není problém vám určit celkovou naspořenou částku a pak dělat z toho nějaký ekvivalentní příjem. Ale to už jsem zaběhl do detailu. Poslední, co chci říct, a to je provokativní, nás vždycky ve všech těch komisích stavěli do situace, že neochvějně trvali na tom, že délka dožití v České republice poroste až do nesmrtelnosti v roce 2100. Tam už viděli, že v České republice budeme mít, a doslova říkali, 100 tisíce lidí ve věku 100 let a více. Já jsem si protíral uši, jestli je prostě tohle možný. Ale je to možný, protože když si vemete jenom čistou matematiku a budete na základě minulých dat, si to prokreslíte dopředu, tak to bude. Já jsem se ovšem teď podíval na pár dat za poslední roky. A to je docela zajímavá podívaná. Samozřejmě covid s tím zamáchal a za covidu jsme se vrátili, teď je tady zpráva publikace ČSU z roku 2022, která říká, délka dožití v roce 2023 se vrátila na úroveň roku 2018. Čili to je pro mě zásadní tvrzení, ne protože bych řekl, vidíte, jsme z toho venku, nejsme samozřejmě, Jirka řekne, nejsme, protože tam jsou větší trendy, ale na druhé straně já říkám, co jsme věděli v roce 2017-18 o tom, co bude v roce 2023. Ale přesto, když jsme byli v Bezděkově komisi číslo 1 a číslo 2, tak jsme kreslili dlouhodobý projekce naprosto neochvějně, jak to bude vypadat. Tam jsme si dávali i nejrůznější předpoklady. Jirko, měli jsme tam, jak jsem se včera podíval, předpoklad, že míra nezaměstnanosti v České republice bude 5%. Není. Jo, čili prostě logicky, vy se trefujete do nějaký nejistoty, ale teď nám tou nejistotou zamíchali dva faktory a oba dva svým způsobem pro dlouhodobou udržitelnost pozitivní, byť samozřejmě ta úmrtí, která tady byla v souvislosti s covidem, kdy v roce 2022 zemřelo u nás 120 200 osob, narodilo se 99 834. Můžeme říct málo dětí. Na druhé straně, ale umřelo hodně starých lidí, umřelo jich víc, čili ve vztahu k té bilanci se samozřejmě pro důchodový systém, je to cynicky řečeno, situace zlepšuje. Druhý aspekt, no logicky, to je čistá matematika. Tady se musíme oprostit od citu. Ano, lidé umírají, ale když umírá víc lidí a rodí se jich sice o něco méně, ale víc jich umírá, tak ta bilance se dlouhodobě vylepšuje. No a druhý varující nebo zajímavý čísla jsou ty, které jsme taky nikdy neodhadli. Když jsme se zabývali možností migrace a imigračního přírůstku na trh práce v České republice, vždycky se říkalo, vymírají nám mladí, nebude tady, kdo by pracoval. Tak najednou, když se podívám zase na to poslední období od roku 2017 do dneška, tak se nám výrazně zvyšuje počet cizinců na našem trhu. A teď jsou to v poslední době ty Ukrajinci. Můžeme debatovat o tom, jestli tady zůstanou nebo se vrátí. Předpoklad je spíš, že tady zůstanou, protože ty lidi si tu zvyknou, čím díl bude dál válka trvat, tím větší je šance, že tady ty lidi zůstanou a budou za nima přicházet další. Ta zkušenost ze světa, když někde skončí válečný konflikt, tak pak ty lidi se nechtějí vracet, řada z nich se nechce vrátit domů, protože ví, že najde rozbitou zemi a bude muset dělat začátek života znovu. Nechce. Zůstane v zemi, kde už se jí žije lépe.
Takže jenom tím končím, takže jenom říkám, že ty dva základní předpoklady, na kterých se vždycky neochvějně tvrdilo, že se musí zásadním způsobem měnit důchodový systém, to znamená doba dožití a současně imigrační přísun, se zachvíli v těch posledních 4 letech. A když sledujeme teď, co se děje na jihu Itálie, to, co nám předvedli Syřani s útokem na Evropu, já to říkám takhle epiteticky, tak tady je předpoklad, že v dalších letech, poněvadž Evropa nemá vlastně nástroj a nechce, ona dokonce z té povahy podstaty věci svého libertánského přístupu nemůže zabránit lidem, aby přicházeli, čili lidem můžou přicházet, poněvadž přicházejí především ti mladší a nejmladší, tak samozřejmě tady to je potenciál, ale to jsou úplně taky dějící místa české porodnosti. Nicméně ta i se trochu zlepšovala, takže vidím, že mladí lidé nacházejí zálibu v sexu. Kéž by měli čím dál větší. Děkuji. Tak, děkuji za ten skvělý bod, že jsme se netrfili ani do toho, co bude za 5 let, na to, co bude za 50, nebo prosím Patrika Eichlera. Děkuji moc. Já jsem si také připravil řadu čísel a tak budu vyprávět vtipy. Když začnu od Víta Samka, tak proč nemůže existovat funkční důchodový systém založený na soukromém spoření? No tak nemůže existovat, protože 1/4 lidí v této zemi nemá úspory ani na jeden měsíc a 1/3 řekněme, nemá úspory ani na 3 měsíce. To znamená, že polovina populace v této zemi nemá v podstatě vůbec žádné úspory. Výzkumu Sociologického ústavu Akademie věci zaplatil Penzijní fond České spořitelny. Proč má existovat veřejný systém důchodů? No, protože děti se o rodiče staraly v době, kdy neexistovala svoboda pohybu anebo byla nějakým způsobem limitovaná. A to byly ty výjimky různé a takové ty jako historické příběhy, které někde známe z pohádek nebo nějakých balad. A to je ale podstatná věc, protože dnes nemůžete nikoho přinutit, aby zůstal bydlet ve městě, ve kterém se narodil, se svými rodiči. Ostatně máme celou řadu neúplných rodin. Teďka ještě chceme po dětech, aby studovali v zahraničí, že tam nedej Bůh najdou ty partnery, zůstanou tam někde pryč. To znamená, ta představa, že děti se budou přímo starat o své rodiče, už je dneska představa z jiného světa. A i lidovecká, řekněme, představa, že by se to třeba dělo odpisem nějakého procenta ze stávajícího příjmu, na důchod rodičů, tedy toho, kdo by to odváděl, no tak to je jenom cesta ke zvyšování rozdílů v sociálních ve společnosti, protože to procento samozřejmě z vyššího příjmu je vyšší. A myslím, že je s tím spojená také celá řada patologií, které možná je dobré si připomenout. Já mám rád knihu o bludovských blatech, kterou připravil tým historiků před třeba 10 lety pod vedením Josefa Petráše z Jihočeského muzea. No a on tam říká, no víte, proč byla taková podpora rozbití vesnice, nebo rozkulačení vesnice po 48. roce, respektive pozemkové reformy po 45. roce? No protože když jste byli nejstarší dcera, tak jste se nesměli na hospodářství provdat, protože jste se museli starat o svoje mladší sourozence. A když ti mladší sourozenci odrostli, tak vás už si nikdo nevzal. A ve chvíli, kdy se rozbila patriarchální struktura vesnice, těm lidem vysídlením pohraničí se otevřel prostor, do kterého mohli odejít, tak najednou pro řadu lidí na té vesnici to bylo vlastně objevení svobody a nejenom svobody pohybu. To znamená, i proto je potřeba, abychom měli veřejné systémy, nejenom důchodové, ale v tomto případě důchodové, které prostě o ty rodiče, stejně jako o ty děti, následně tedy se postarají nějakou rovným způsobem, který bude dostatečně důstojný. To, co je podstatné, tak já možná řeknu ještě jednu věc, nebo možná dvě, ať nepřetahuji tady na tom začátku. Já si myslím, že je podstatné si uvědomit, že společnost stárne a mění se. To je, řekněme, obecně známá věc. V příštích 10 letech přibližně o 250 000 lidí víc odejde z pracovního trhu, než na něj přijde z hlediska demografie. Samozřejmě může přijít dalších 100 000 lidí z Ukrajiny nebo odněkud, to je možné, ale začínáme na tom, že v příštích 10 letech jsme minus cirka 250 000 lidí. Protože společnost stárne a mění se, tak je dobré si připomenout, že v těch 10 letech zmizí cirka 100 000 mužů z pracovního trhu, ale zhruba 150 000 žen. A není žádné tajemství, že ty obslužné sektory
sektory péče, stejně jako už ale dneska běží jakoby napříč lékařskými profesemi, tedy jsou zastávány do velké míry ženami, anebo na lékařských fakultách i dnes jakoby absolvují více ženy než muži. To znamená, my kromě všech debat o tom, jak budeme platit důchody, no tak se potřebujeme bavit o tom, jak zajistíme sektor péče z hlediska stárnutí populace, ale z hlediska také toho, aby nám do té péče odcházelo nad průměrné procento mužů oproti dnešní situaci. To znamená, čím budeme muže motivovat, aby chodili pečovat do zdravotnických zařízení, do dětských domovů, nevím, do domovů seniorů. To je důležitá součást té debaty. No a pak si myslím, že je potřeba si připomenout jednu věc, a to je, že politika má plnit zadání, které tedy dostává od svých voličů. A ti voliči to nejsou velké průmyslové firmy, nejsou to banky, ba nejsou to ani penzijní fondy, to jsou občané. A občané mají nárok sformulovat si, jakou představu tedy o tom státě, ve kterém chtějí žít, mají. A samozřejmě jsou ekonomické limity, je potřeba postupovat racionálně, legislativy přípustné a příhodné, to všechno je pravda, s tím já vůbec nehodlám polemizovat. Ale podstatné je, že právě ta generace, která řekněme má nejsilnější hlas ve veřejné debatě, znamená generace těch lidí, řekněme v tom středním produktivním věku, no tak je právě ta generace, která nejméně si připouští, že by mohla mít problémy při přechodu do důchodu, ať už tedy s tím, jestli důchod samotný bude existovat, anebo jestli to bude znamenat jejich zhoršení životní úrovně. A ty generace, které jsou těsně předdůchodové a generace, které jsou úplně mladé, to řekněme těch 5 let po maturitě, tak nejsou v té veřejné debatě slyšet dostatečně, protože právě tyto generace nebo tyto věkové kohorty mají ty obavy ze zhoršení důchodové situace největší. No a já jsem taky pamětník, já pamatuju doby, kdy ve veřejné debatě teze, že na důchody nebude, neexistovala, a rád bych se vlastně ještě dožil té situace, že tato teze se do veřejné debaty vrátí a bude v ní notoricky přítomná. Děkuji všem za pomoc se sklerózou. Děkuji moc. Jano, já chci vyrušit, jo? Máme být živý. Máme tady ekonoma. Jirko, výborně. Já bych mu rád položil... Já jsem vás tomu chtěla vyzvat, tak prosím. Já bych mu rád položil otázku, protože v historii jsme se vždycky učili, že tak, jak se rozvíjí ta věda a technika, takže vlastně stačí stále méně lidí na to, aby se ty lidi uživili, aby prostě dokázali uživit stále větší a větší množství lidí. To byl důvod, proč mohli odcházet lidi do tovární výroby, odcházeli z toho venkova. Mě by zajímalo, proč se na tohle téma přestalo mluvit, proč dneska se říká, že skutečnost, že bude méně lidí v aktivním věku proti těm lidem starým, tak najednou se odmítá uznat, že by to nemělo vůbec vadit, poněvadž je tady k dispozici ta věda a technika, která to všechno nahradí. Jinými slovy se dokonce říkalo, ono vlastně je to dobře, protože já jsem se zúčastnil v minulosti 2 typů konferencí. Jedny se zabývaly tím průmyslem 4.0, 5.0, 6.0, 7.0 a ty druhý se zabývaly těma důchodovýma věcma. Tam, když jsme byli v té oblasti techniky, tak oni nám tam říkali, no, naším problémem bude, že vlastně my tady nebudeme potřebovat vůbec žádný lidi, že co s těma lidma? Oni budou vycházet prostě z potřeby, protože ta technika je nebude vůbec vyžadovat. A na těch důchodových se říkalo, nám budou chybět lidi, který by to živili. Tak já bych chtěl, kdyby si k tomu řekl nějakou úvahu, prostě proč na to narážíme, zvlášť, že dneska se reálně mluví o 4denním pracovním týdnu, čili jakoby se uznává, ano, je dost lidí na to, aby uživili tu společnost, i když nebudou pracovat už jak pracovali. Tohle by mě docela zajímalo. Dobře, já se o to pokusím. Je to velmi podstatná stránka té debaty, i když trochu taková akademická. Je obrovský rozdíl a on to srovnání užívá Vláďa Špidla, já ho tamhle vidím a já samozřejmě s ním už asi 20 let nesouhlasím. Totiž, ono jde totiž o to, že nemůžete porovnávat pokrok se zemědělstvím, kde je to takový nejcitelnější, jo, že před x lety bylo na vesnici 30% lidí ekonomicky aktivních, dneska jsou 3%. A pořád nás uživějí. To vypadá báječně, a je to daný jednoduchou věcí. A to tím, že my sice víme o něco víc masa, než jsme jedli za první republiky a víme o něco víc zeleniny a jiných věcí, se trochu se víc přejídáme, ale má to nějakou biologickou hranici.
prostě nemůžeme jíst 10x víc, jo. To prostě nejde. A dobře, tak neber, teď se bavíme o průměrech, jo, nějakých, nevytahujme extrémy. A při té zvýšené produktivitě, díky těm technologiím, blablabla, ty lidi prostě vyprodukujou to, co je potřeba pro ten zhruba stejný počet obyvatel, který se v těch vyspělých zemích moc nemění. Jo. Vyprodukujou to prostě, protože jsou xkrát efektivnější. A důchody jsou o něčem úplně jiným, protože důchody jsou o relativním vztahu, o náhradě bývalého pracovního příjmu, to používáte i vy právníci, my ekonomové používáme náhradový poměr, čili je to o relativním vztahu, kolik mám příjmu, kolik se ke mně nakonec dostane přes to nějaké přerozdělování nebo z mých bývalých úspor, to je jedno, ve vztahu k svému mému bývalému příjmu. A tam nejde vůbec o absolutní částky. Jo, jestli to je někde 1000 korun a někde $1000, to je úplně jedno, protože záleží na tom, kolik byl ten můj bývalý příjem. Životní úroveň je zásadně, samozřejmě je tam nějaký základ fyziologický, ale pak je to relativní záležitost. Vždycky porovnává se ten jedinec s tím okolím, kolik má on ve vztahu k tomu okolí. Jo, abych to zjednodušil. Českým důchodem dneska je to tak jako jakž tak, že ale nic moc, nemůžu si vyskakovat, já nevím, že vemu nějaký průměry, já vím, neberte, že to je to prostě jenom statistika, 20 000 ku 40 000 hrubé mzdy, čili v podstatě dneska je to přes 60% čisté mzdy, protože nežijeme za hrubé mzdy, to je další úlet toho srovnávání, který tady probíhá. Takže když mám těch 20 000 důchodu, tak jako dobrý nějak to... To ale je, v podstatě je člověk dost chudý, jo? Když by vzal třeba jedince. No ale když budu mít 20 000 důchodu, já nevím, kolik to je v eurech, kolik to je 700, 800 euro a přestěhuju se do, nevím, Dar es Salaam v Tanzánii. Dobře, aby to bylo vidět víc, přestěhuju se na Kubu třeba, je tam teplo a tak dále. Tak když budu prostě chodit po Havaně s tím, že mám měsíčně, mi posílá Česká správa 800 euro, tak budu chodit a budu říkat jako jeden tady bývalý kolega, prosím vás, kdo z vás to má, jo? Budu prostě frajer v té Havaně. Je to tak? A furt mám ten mizerný český důchod, jo? Čili životní úroveň je primárně relativní pojem a proto je ten problém s tím, že můžu mít jakoukoliv produktivitu a vždycky to bude o tom srovnávání, kolik mám v té určité bývalé mzdě. A produktivita to nezachrání. Vždycky to zachrání jenom ty poměry, kolik teda vyberu od těch aktivních, jakoukoliv cestou, včetně těch majetkových daní a jiných, které použiju, a kolik prostě mám těm, kterým to potřebuji se rozdělit. Na tohle té základní ekonomii penzí nic jako neokecáme, jo? Můžeme si vykládat, co chceme, jo? Prostě neokecáme a samozřejmě pak už jsou ty další věci, už jsou o nějaké míře, o nějakém ladění, to beru. Ale nelze srovnávat mechanicky to, že v zemědělství vyprodukují dneska 100x víc, než vyprodukovali kdysi. Mikrofon, Vítku, proč se to nahrává? A já vás pak přeruším. Vyrobí mnohem víc a tím, že vyrobí mnohem víc, tak je to jenom otázka toho přerozdělení. Tam asi směřuje Vláďa Špidla s tím slavným, zdroje jsou. No samozřejmě, že ty zdroje jsou, ale oni patří jenom někomu v daleko větší míře než tomu jinému. Takže ta moderní civilizovaná společnost, a to je ten střed pravo-levej, by se měla postarat o to, aby díky té velké nadhodnotě, která se vytváří a která bohatě stačí na to, aby uživila celou tu společnost, se postarala o to přerozdělení. V tom ty zdroje jsou. V podstatě ta otázka, jestli jsem to pochopila správně, opravte mě, směřuje k tomu, proč neustále o budoucnosti důchodového systému mluvíme v souvislosti se zdaněním práce. Když pouze, protože asi víte, že náš důchodový systém se spoléhá ze 2/3 na zdanění práce a v průměru v Evropě je to z polovičky. To znamená, že v Evropě už se posunuli a dofinancovávají někde systémově, někde méně systémově. To právě z těch jiných daní, které majetkové, kapitálové, tak jak jsme se o tom bavili a tak dále. Protože ten příklad, tady byl příklad zemědělství, ale dneska nejbohatší společnosti na světě jsou které?
technologické, které mají několik málo tisíc zaměstnanců. Jo, na tom se asi shodneme. Jo, takže prostě asi nemá smysl v budoucnosti s důchodovým systémem se spoléhat pouze na práci. Takže tam to mířilo a vlastně celá ta debata v Česku je vlastně perverzní v tom, že neustále slýchávám, že na důchody není. Ten systém se zhroutí, je neustále v deficitu. Jo, tady to strašení vlastně je neustále velmi silné. A tam mířila pravděpodobně ta otázka. Tohle já vůbec nerozporuju. Já myslím, že v tom nejsme vůbec v rozporu. Jo, to je elementární. Jestli někdo začne debatu jenom tím, že na důchody nebude a důchody nebudou, tak už jsme skončili v podstatě, protože pokud se shodneme na tom, že je to společenský přerozdělovací systém, který má mimo jiný ty důvody, který uvedl kolega Eichler, tak to je jasný, že vždycky budou. Jo? A je to jenom o té míře přerozdělování a jeho nastavení. A to je věc politického boje, nějaké politické soutěže a to není v rozporu. Jo? Tohle já nespochybnuju, to je součást, ano. Mikrofon. Tak, to je ono, ale to je legitimní a... To je podstata daňových soustav. Ano. Ne, Vítek Samek správně říká, jde o to sebrat ty peníze tam, kde jsou. Vladimír Špidla říká, koláč je stejný, ale nůž jsme stupili, to znamená, musíme vyměnit nůž, kterým si z toho objemu těch prostředků v té národní ekonomice ukrajujeme. A tam já si myslím, že jsme správně, ale zároveň ta debata o platech a mzdách vlastně je toho součástí, protože ty důchody dneska nejsou nějak extrémně vysoké. To asi bychom se dohodli, že za to jakoby pracovat bychom nechtěli. No a za mě osobně přijde, že vlastně nejjednodušší cesta, jak zvýšit důchody, no tak je zvýšit platy a mzdy. A ono by nám to totiž řešilo i některé ty problémy třeba v tom segmentu péče. Dneska podle ročenky, tedy MPSV z předchozího roku, tak průměrný plat ve službách instituční péče je něco přes 20 000 korun. No to znamená, že ti lidi v zásadě rovnou si můžou jít pro dávky a příspěvek na bydlení a něco takového a jejich důchod bude v zásadě nuzný. No ale zároveň jsem, myslím, docela přesvědčivě že ti lidé nám prostě budou chybět. To znamená začít tím, že v tom segmentu, o kterém se bavíme, začneme rychle zvyšovat platy a mzdy a opravdu rychle, to znamená během pár let třeba na dvojnásobek, abychom v té ekonomice udrželi víc lidí, víc peněz a abychom přinutili firmy, aby zvyšovaly mzdy, protože není podle mě účinnější cesta, jak přimět firmy ke zvyšování mest, než že stát začne rychle přetahovat zaměstnance z toho průmyslu, tak tím můžeme pomoci důchodovému systému, nebo ne? Technicky za to určitě ano. Problém je, jako, jak to udělat, protože vy musíte nejprve ale zajistit jako elementární udržitelnost toho rozpočtu, jo, těch veřejných financí. Jako zvýšit platy a říct, udělat to stylem, kterým to dělá tato vláda nebo podobné vlády předchozí, prostě to já myslím, že je cesta do pekel, nakonec to nebude ani politicky udržitelný jako projekt, jo, prostě to se nedá oddělit od toho zvýšení těch daní, jo, prostě musíte zvýšit ty daně, abyste mohli přidat těm lidem, který přidat je třeba, to já vůbec nespochybňuju, a může to i prospět třeba tomu, že se tím ta škála mzdová posune i jinde v soukromém sektoru, ale na začátku musíte mít nějakou perspektivu, že to je udržitelné prostě v těch veřejných financích. Já myslím, že se dostáváme teď vlastně k tomu jádru celého toho problému, protože já, když jsem zřizovala Komisi pro spravedlivé důchody před 5 lety už, tenkrát v roce 2018, mimochodem bavili jsme se tady v roce 2018, že jsme, co se týká demografie na tom roce, ale my jsme i ohledně reálné mzdy, tak jsme na úrovni roku 2018, to je šokující. Jsme 5 let, jsme ztratili. Bavíme se o těch reálných mzdách, někdo ztratil, pracující zejména ztratili. Ale v podstatě, když se zřizovala ta Komise pro spravedlivé důchody, tak my jsme dospěli k názoru, že vlastně otázka důchodové reformy je otázka daňové reformy. Jo, mimochodem to už je jako dlouhá historie, proto pak byla ta komise sestavena tak, jak byla sestavena. Přišel covid a nedostali jsme se k podstatě toho problému, ale to je jiná kapitola. Já bych se možná ještě vrátila k tomu, protože mi to přijde strašně fascinující.
My máme rok 2023 a vlastně se dozvídáme, že není na důchody, všichni si máme šetřit sami, protože asi důchody nebudou. Na zdravotnictví si máme připlatit, máme si všichni pořídit vlastní bydlení, protože veřejné bydlení není. Všichni bychom měli ideálně nebo naše děti platit školné. A zároveň nikdo si už ani v České republice nedokáže představit nebo nedokáže zpochybnit, že naše mzdy a platy jsou nízké. Jo, a teďkom ta otázka je teda, jak to všechno jde dohromady a kde ty peníze jsou. A když třeba srovnáme ten rok 2023 s rokem 89, tak asi bezesporu dojdeme k závěru, že jsme jako podstatně bohatší a tenkrát to všechno zaplatitelné bylo. Je to jenom řečnická otázka, teď zda chce někdo reagovat. Já řečnických otázek já se rád ujmu. No tak 30% inflace, že asi teďka se říká 35% kumulovaná inflace asi za 3 roky, tak ta samozřejmě požrala životní úroveň celé střední třídy. A možná je trošku zvláštní, že ta střední třída je ještě pořád tak konformní vlastně s vládou, která v tom odmítá v podstatě udělat nějaký efektivní krok. No ale máme za loňský rok 20% růst zisků firem a 30% růst zisků z dividend a rent. To znamená, myslím, že ty peníze jsou prostě v ziscích, rentách a že být rentiér je sice mravopočestné povolání, ale mělo by se to danit. A tam je samozřejmě pak debata o daňové reformě a o příjmech státního rozpočtu. No a já možná řeknu jenom 2 body. Já před 14 dny zhruba, před 3 týdny, vyšlo stanovisko Nejvyššího kontrolního úřadu k návrhu státního závěrečného účtu za rok 2022. A tam se píše celá řada zajímavých věcí, má to asi jenom 60 stran, tak to všem doporučuji. A kromě jiného se tam na nějaké stránce píše, že daňový nevýběr je 100 miliard a nevýběr plateb na sociální pojištění tuším 69 nebo 59 miliard. To znamená, kdyby tento stát vybíral daně a sociální pojištění, tak vlastně nemusí flikovat 150 miliardový konsolidační balíček, protože by ještě 10 miliard zbylo prostě na nové auta pro hasiče. A to je důležitá věc. Druhá věc je, a tam já opravdu váhám, a to je možná otázka na Víta Samka, proč mu to tak nejde, když na konci srpna pohrozila i zaměstnanci německých drah stávkou, tak k té stávce nakonec nedošlo a ti odboráři uzavřeli a hlasovalo proto jenom asi 52% zaměstnanců na německých drahách pro tu dohodu. Nárůst mezd 12% a jednorázovou prémii 3000 euro. Já bych chtěl něco takového slyšet z českých drah místo toho, že se bude zdražovat o 10% jízdné na konci roku. Češi se bojejí, to je prostě... My jsme historicky dostali tolikrát za uši, že už se Češi bojejí a když vás někdo vyzývá ke generální stávce, tak jedině z nějakého tajného účtu na Facebooku a vytýká vám, že jste to nezorganizovali a jak to, že to neděláte, už jste dávno měli být v ulicích. Ale v těch ulicích nemůže být těch 300 tisíc odborářů ČMKOS, tam musí být velmi podstatné množství lidí. Ale vidím, slyším trávu růst a vidím jako první vlaštovky. To byla teď ta akce, která ukazuje taky trochu vládní přístup okolo těch přesčasů ve zdravotnictví. Tak všimněte si, to prošlo v rozporu se vším do novely zákoníku práce poslaneckým návrhem, který byl zalobovaný z části zdravotnického prostředí, toho managementu, a ty si tam natlačili, že se dobrovolně bude dělat daleko více, než se dělá teď. A to, kde říkám, že je tam ta první vlaštovička, jak říkali v tamtom filmu, ta štyrka, to už je ta první vlaštovka, tak tady ta první vlaštovka je to, že to byly převážně ty mladí doktoři, kteří se schopili k té akci, kdy řekli, tak helejte se, když nám tohle to uděláte, tak my přestaneme sloužit i ty první dobrovolný přesčasy. A vy najednou nebudete mít v té nemocnici vůbec nikoho. A co slyšíte najednou předevčírem včera, minister zdravotnictví se podle mě už podělal a dal informaci, že už jedná s ministrem Jurečkou a zařídí do konce roku, neříkal to, řekl to, slíbil to, a že do konce roku zařídí novelu zákoníku práce, která to zruší a vrátí ten stav předtím. Zapomeňte, co se stalo, prosím vás, a dělejte aspoň ty první dobrovolné přesčasy. Tak tady je třeba, aby lidi viděli, že ono to jde, že se dá postavit, když ta vláda jedná nerozumně, tohle byla vysloveně hloupost, že to udělali, ale udělali to přes závazek, že se nebudou pokoušet měnit, tak to přesto udělali a tady je ta první vlaštovka. Ale Češi obecně se prostě bojí do ulic, kromě toho, když už je to opravdu úplně zásadně zle.
Děkuju. Já bych to vrátila, jestli dovolíte, ještě než dáme prostor pro otázky z publika, protože už jsme v polovině, tak k těm důchodům. Vlastně, když to teďkom shrnu, tak jak jsem poslouchala vás všechny tři, tak jsem si tady udělala poznámky. Vlastně je shoda na tom, že průběžný systém je ten nejlepší, protože je stabilní a nesmrtelný a protože je ten nejspolehlivější. To jakoby, třeba myslím, že ta poslední hospodářská krize nám dala za pravdu v roce 2008-2009. Zároveň je levný na... I tahle poslední, správně. Zároveň je nejlevnější na správu. Jestli si to pamatuju správně, tak Česká správa sociálního zabezpečení má kompletní náklady, nejenom na důchodový systém, ale i na nemocenskou a tak dále. 1,3%. Myslím si, že všechny ty fondy mají standardně nějakých 20%. To je jako obrovský rozdíl. Myslím si, že jsme se shodli na tom, že lidé si nemohou šetřit velkou část výplaty. Já si osobně myslím, že je to úplně, když politici vyzývají lidi, aby si šetřili na důchod, pokud se z mojí výplaty odvádí 40%. Tak nechápu, jak může mít někdo drzost mě ještě jako říkat, vaše důchody nebudou, šetřete si. Samozřejmě, že každý, kdo může, tak si šetří. Každý, kdo může, ale problém je, Patrik, který ty čísla jmenoval, že většina lidí při těch českých mzdách toho není schopno. A tuším, že krásně se ukazuje, že 4,5 milionu Čechů si šetří na důchod, ale ta průměrná částka je 700, což zase jako víme, že to jim jejich penzi nezachrání. A ta zkušenost z minulých let ukazuje, že to nepokrývá ten výnos ani inflaci. I v těch mírných dobách, i v těch mírných dobách. Navíc to nejsou pravý důchodový úspory. Zatím je to všechno produkt krátkodobého nebo střednědobého spoření, který si pak vyberete jednorázově. To je celý ten problém. Takže teď právě to, co chystá tato nová vláda, je, že chce do toho třetího pilíře, ale to je vlastně restart, jsme na začátku pro nový smlouvy, konečně zavíst povinnost renty. Protože lidi se bojí tu rentu dát, ano, poněvadž dát budete mít na účtu pro jednoduchost řeknu částku milion za celoživotní spoření. A když by se uplatnil ten princip, který máme v tom prvním pilíři, no tak samozřejmě v okamžiku, kdy zemřete po měsíci pobírání důchodu, tak už z toho nikdo v rodině nic neuvidí. Prostě tím se platí ty důchody těch, kteří žijí déle. Kdo bude žít 30 let, ten na tom vydělá. A protože se hraje tato životní loterie, pokud jde o rentu, no tak se jim lidi vyhýbají. Vyhýbají se jim, ale ne naši. Je to všude celosvětový problém. Všude mají, jakmile mají to. Takže u nás by se stálo za to dát tam alespoň 15-letou, 20-letou penzi na dobu určitou, tam pak se zbytek dědí, ale uvidíme, kam oni dospějou. Ale říkám, to, co zatím máme, není prostě důchodový soukromý pilíř. My jsme prohazardovali 30 let od roku 94 do teďka, že jsme podporovali a ze státních peněz se tam, ano, Jiří, nebudi hlavou, tam se dali ohromné peníze a ty lidi, oni je utratí jednorázově, rozumíš, že ty nevyřešíš tu situaci toho, když pak ten člověk zůstane už bez práce, sám, tak najednou už nemá ty peníze. Často je z něj dostane, musí přispět třeba dětem na jejich hypotéku, aby mohli prostě si postavit domeček, takže ono to nějakým účelům slouží, ale neslouží to tomu primárnímu, co potřebuješ, aby každý člověk měl měsíc co měsíc pravidelnou částku pro důstojný život. Takže se shodneme, že to je velmi drahý systém s minimálním efektem a v podstatě, abych to shrnula, dávám poslední provokativní tezi do rundy. V podstatě teda ta výzva toho důchodového systému, co je to teda to řešení? Já si za sebe osobně myslím, že to je najít systémové dofinancování z majetkových kapitálových daní. Já myslím, že ta odpověď je, že potřebujeme politiku, která bude mít ráda lidi. Myslím, že ve skutečnosti, když vezmu já provokativní tezi, tak já si myslím, že důchody není potřeba zvyšovat ani o korunu možná. Ve chvíli, kdy budou všeobecně dostupné veřejné služby v dobré kvalitě a zadarmo. A zase je to otázka toho, jaký stát si představujeme, protože silný stát má taky celá řadu rizik. Silný stát o vás lecos ví, lecos s vámi může udělat. Znamená, to musí být také silný demokratický stát, který vám zajistí vaše základní práva. Také vám zajistí to, že když se vám to nebude líbit, tak v příštích volbách budete moct zase zvolit někoho jiného. No ale ve chvíli, kdy budu mít dostupné veřejné služby, tak já třeba pak nemusím tolik zvyšovat mzdy, protože víme, že teda Češi nechtějí
tolik se pouštět do odborových sporů o mzdy, no tak třeba by pomohlo, kdyby ten stát to prostě zdanil a přerozdělil centrálně. Ale ten základ je, že ta představa, že ve veřejné debatě budou dominovat hlasy, které budou říkat, že lidé se mají mít hůř, nemají mít na nic nárok a že je to tak dobře, tak je představa veřejné debaty, která možná je z nějakého sadomasochistického salonu nebo z nějaké takové platformy, ale já si to vlastně špatně představuju jako stát, který má dlouhodobě stabilní výhled demokratického rozvoje, protože dříve či později někomu trpělivost dojde a ostatně vidíme parlament, ve kterém v podstatě jsou jenom dvě politické strany, které se etablovaly před rokem cirka 2005, ale řekněme dvě politické strany, které byly spojeny s rozvojem české politické demokracie po roce 89, to jsou Lidovci a ODS a všechny ostatní strany vznikly v odporu proti 90. letům. To znamená, my tady jsme zažili obrovskou proměnu ideovou, obrovskou proměnu politickou, ale myslím, že pořád vlastně chybí ta představa, jak formulovat stát, který těch problémů, které se táhnou od 90. let, se vyvaruje a který toho člověka postaví do centra svého zájmu jako subjekt, kterému se má pomáhat v jeho rozvoji a má se mu ten rozvoj veřejnými strukturami garantovat. No, ono to je tady takový trošku jako strašně vysoko pro mě, jo. Já se obávám, že jako to řeknou všichni, že se starají o to, aby se lidi měli co nejlíp a všichni budou deklarovat to též, jo. Jako těmahle deklaracema to... Já vám do toho nechci fušovat. Ale... Já najdu celou řadu televizních pořadů, kde zástupci politické intelektuální pravice říkají, lidé se mají mít hůř, na nic není nárok a je to tak dobře, ať si trpí. Dobře, a oni řeknou, že to je v zájmu nějakého něčeho lepšího, dobra, obecného, dlouhodobého, nebo já nevím, jo, dobře, tak to je asi příliš sofistikované politologicky pro mě, mimochodem, ale jenom... Zase, aby jsme to neviděli, my se vždycky jako tak strašně to vidíme jako tak na takovým napětí tady na tom malém dvorečku českým. Ono jako ty změny probíhají i jinde, jo. To není tak jednoduchý, že by jinde bylo jako růžový sad. Politické strany, vy říkáte, já nevím, teď myslím, že budou brzo volby v Holandsku, to je určitě, asi každý uzná, že to je etablovaná západoevropská demokracie, tak tam je v čele žebříčku nějaká strana, která vznikla asi před několika měsíci, asi vyhraje volby a nedávno tam nějaké krajské nebo jaké volby vyhrála strana rozčílených rolníků, která předtím vůbec skoro neexistovala, dostala asi 30%, který se naštvali na to, že jim z Bruselu řekli, že mají mít míň krav, protože krávy mimo jiné vyrábějí metan, že jo, a to už jako ty lidi jako se naštvali, takže ono to není zas tak, jako že my bychom byli se nějak lišili od toho, ty změny jsou obrovský, ta společnost se mění všude. Penzím, jo. Bez přerozdělování to nemůže fungovat, to je evidentní a zůstane u nás, i kdyby se někdo postavil na hlavu, ten jako klíčový zůstane ten pay as you go, ten prostě průběžný pilíř pro tu většinu. Jo. Bohužel, to je skoro taky jistota, bude klesat náhradový poměr, to prostě, i kdyby se některé věci posunuly, tak klesat bude. On se vrátí někam tam, kde byl v podstatě 20 let furt, jo. On dneska vyskočil o 10% bodů z těch zhruba 40 skoro na 50, zhruba. Jo. Taky, ale nejenom, díky taky těm valorizacím a té inflaci, jo, to není jenom, no jasný. A prostě bude důležitý a bude to stejně tak jako nutnost poznaná, že bude prostě potřeba zabezpečit tu masu, tu většinu, tu zhruba polovinu až dvě třetiny té populace, jakž tak s tím prvním pilířem, protože pro ty, co jsou nad to, bude vždycky nutný, aby si nějakým způsobem prostě starali o to, že jejich náhrada musí být vyšší samozřejmě, protože měli mnohem vyšší mzdy, tak pokud chtějí mít
tři čtvrtiny bývalého platu, což se považuje za nějaký odpovídající ekvivalent prostě pro tu seniorský věk, tak budou muset stejně si to doplnit nějakým spořením. Jo? A teď jde o to, jestli to bude nějak více či méně efektivní, o tom se můžeme bavit, o těch detailech není. Jako, tady slyším takový jaký ty hlasy, jakože je to naprd, není to důchodový. Ano, má to spoustu vad, ale řešení není to odmítnout. Řešení to je zlepšit, vylepšit to, upravovat to. Mimochodem, to jako to, že se tehdy zařízl ten druhý pilíř, pro který já jsem nějak jako neplédoval, jo? Protože byl blbě udělaný od začátku. Já jsem byl ten, který svý firmě tehdy řekl, nechoďte do toho, oni to zrušejí. Jo? Na to jsou, prostě já jsem věděl, že to dopadne špatně. Ale on se taky dal opravit. Dal se a mimochodem by to prospělo i dnešku, jo. Dal se opravit, dal se opravovat, samozřejmě, že ano. Ale nevadí, dobrý, fajn, mě to netrápí, jo. Ale prostě představy o tom, že to tady jako nastane přerozdělování a bude ráj na zemi, na to zapomeňte, to je politicky, jako žijete v iluzích, jo. Vy jste dokázali, to je dobře, tady sedí paní kolegyně, vy jste dokázali Babišovi asistovat u snížení, naprosto vražedného snížení daní přes superhrubou mzdu. Přestože jsem říkal Hamáčkovi stokrát, ty vole, jestli teď neodejdete z té vlády, tak už jste zabitý, končíte v parlamentu. Přesně se to stalo. Jo? Takže pozor, vy máte jako hezký řeči, ale praktická politika, to je horší, jo? To je trošku slabší. A ta se dělá někde, ve volbách, v parlamentu. A abych uspěl, musím dávat realistické kroky. Jo? My si tady můžeme povídat, jak by bylo krásně na světě, když by se líp, a já souhlasím, je to ne. Dneska ten systém se sune v Česku k menší a menší spravedlnosti. Nejenom ten důchodový, jo. Ale abych se k ní posouval, tak musím tomu společnosti i té takové průměrné, které já se všeho bojí a nic jiného nechce, dávat realistické představy, realistické kroky, abych se k tomu cíli dostal. Když budete chtít být radikálnější než nevím kdo, teď jsou všichni radikální, tak vám to nepomůže, protože oni stejně si vemou kovářička, si nechají a vemou si kováře. Jo, takže to je jenom taková politologická vsuvka na závěr. Takže důchody budou, buďte v klidu a budou hlavně pro ty, kteří je hlavně potřebujou, to znamená ty nízkopříjmoví, ty prostě to musí to, co jako ten základ musí dostat a samozřejmě bude to čím dál víc směřovat k tomu flat rateu, který my už stejně máme. Máme ho od jak živá, jenom se tady furt hrajeme na sociální pojištění, úplně nesmyslně, protože to není ani pojištění, ani sociální. A mimochodem do toho hodil vidle ústavní soud za Rycheckýho, který prostě řekl, že to má být více zásluhový, protože tehdy soudili soudci svoje budoucí důchody, tak si řekli, hele, trošku si to napravíme. Jo, takže ono je to o tom, že v Česku všichni hrajou tak jako k sobě a někam, jo, a hrdinství samozřejmě je jenom v různých besedách. Takže buďme realisti a požadujme drobné krůčky. A to vede k nějakému přiměřenému pokroku. Ano, Jirka věděl, že nás musí rozdrážit nakonec. To důchodové spoření je neopravitelný, Jirko. A je neopravitelný... Ne, není opravitelný. Já ti vysvětlím proč. Protože ono stálo na tom chybném konceptu, že můžeš provozovat v zemi, která je v relativní chudobě, myslím, příjmový z hlediska státu, že můžeš provozovat současně jak ten průběžný a nezničit ho úplně a současně financovat ten přechod do toho soukromího. Když se podíváš na to, co je v jiných zemích, já mám kontakty s kolegama ze Slovenska. Dneska, kdo tam odchází z kombinovaného důchodu, tak za celou tu dobu ještě nenastal rok, že by se stalo, vy jste na tom vydělali. Zatím všichni ty, kteří odcházejí z kombinace, ten první pilíř a druhý pilíř, tak mají míň, než kdyby zůstali v tom prvním. Nicméně se jim podařilo tam ty lidi dostat, protože to byla masáž. Jo, to je prostě politická masáž. Ale jak by vypadaly veřejné finance, si řekni teď, kdyby jsme platili ten přechodový deficit. Teď bychom měli přechodový deficit v rozmezí 200 miliard korun, tak si představ, že bychom k těm našim 300, souhlasím s tebou, že to bylo šílený, co se stalo, my do toho bušíme furt, jak se dělala daňová reforma, ale zkus si představit, že by si měl ještě těch 200 přechodových. Já už nevím, co by bylo. Tak, děkuju. To už je technická debata, jestli dovolíte, a tlačí nás čas a možná teda já, protože tady to moderuju, tak si dovolím tu poznámku. Já
Já mám názor na tu superhrubou mzdu jiný než sociální demokracie a než ČEMKOS. Já si prostě myslím, že to bylo dobře, že se zrušila, protože zdanění práce si myslím, že pro zaměstnance je neúnosně vysoké. A je to jako ve srovnání s dohodáři a s OSVČ je to prostě nehoráznost. Nicméně, co je špatně, tak to, že se nepokryl ten rozpočtový výpadek. Jo, to je jako ten zásadní problém. Takže Když slyším, že zrušení superhrubé mzdy bylo špatně, tak s tím nesouhlasím. Superhrubou mzdu jde o snížení daní vysokopříjmovým a středněpříjmovým. Úplně zbytečně. Ale v tom se shodneme, ale když se jakoby to rozpočtové hříchy děli taky za covidu úplně někde jinde a byla na tom velká schoda. Jako tam od Los Caribek přes zrušení daní z nemovitosti a tam bylo to 50-60 miliard, o tom nikdo nemluví. A všichni zastrefují jenom do superhrubé mzdy, což snížilo daně zaměstnancům. Takže jako ten problém je fakt opravdu v tom, že se nedaní majetek a kapitál. Vidím tady les rukou a jsem překvapená z toho, že se tady v podstatě shodneme. Tak, já navrhuju, že vezmeme vždycky 3 dotazy. Poprosím vás, skutečně buďte disciplinovaní a maximálně 30 sekund. Buď připomínku nebo dotaz. Formulujte to precizně. Vezmeme 3 dotazy a pak rychle zodpovíme a dáme pak další rundu. A začneme teda od začátku a poprosím kolegyni, ať tady z mikrofony přijde. Tak, a skutečně do 30 sekund. Děkuji. Prosím vás, já bych vás požádal vyjádřit to, co tady nezaznělo. Mluví se o výši důchodů. Já prostě jsem celoživotní zaměstnanec, jsem tedy v levicové nějaké bublině. Setkávám se pouze s tím, že je velká obava a je velký zájem i z věku odchodu do důchodu, a to tady nezaznělo. Jsou profese, a jsou to důležité profese, kde prostě ten navyšující se věk odchodu do důchodu dělá nebetyčné problémy a bude se zhoršovat. A je tady naprostý nesoulad mezi očekáváním většiny té bubliny, ve které se pohybuju, s vládní politikou. Vysvětlení je tam jaksi obecně takové, že je to nefunkčností levicové politické scény. Zhruba. Ano, ale do toho se nechci pouštět. Já bych chtěl slyšet od vás, vlastně, co by bylo potřeba, aby se zachoval věk odchodu do důchodu, ba u některých profesí. Třeba ještě upravil na snesitelnější úroveň. Tak, děkuji. Další, prosím. Dobrý den, jo, už to funguje. Já bych se chtěl jenom zeptat, možná trošku předámovat ještě tu diskuzi, protože já jakožto mladý člověk úplně jsem z bubliny, která nad důchody nepřemýšlí slovy, jako tady procento sem, procento tam a tak, ale vlastně bere to hodnotově. A já třeba vnímám, že současná debata o důchodech, jestli privátní sektor nebo veřejný sektor, je vlastně zápasem o demokracii v naší republice. Důvod je jednoduchý, protože pokud budete mít důchody státní, veřejné, tak to máte vlastně pod demokratickou kontrolou, pod kontrolou státu, kde se konají pravidelné volby, řekněme, že férové, a v rámci toho nad tím máme dohled. Zatímco pokud by to bylo u soukromých společností, tak tam vlastně kromě vlastních akcionářů a možná nějakého antimonopolního úřadu a sem tam nějakého takového orgánu, není dohled prakticky žádný z hlediska veřejnosti. Přesto však budou spravovat peníze, na které budou záviset lidé od třeba 60 let. Otázka zní, myslíte si, že tato dimenze v tom veřejném komínění nebo v té veřejné diskuzi zaznívá? Mně se totiž zdá, že ne. A tím vlastně přehlížíme jakoby názory těch mladých lidí, protože ji to berou hodnotově. Děkuju. Dobrý den. Já tady mám trošku reakci na pana Rusnoka a taky trošku do mlýnu, protože jsem se dozvěděla docela nedávno zajímavou statistiku. Vy jste říkal, že vlastně ty důchody, ten důchodový systém se nijak výrazně nemění, jenomže tady jsou věci, které se výrazně mění. A například, když se mluví o průměrných mzdách a o průměrných důchodech, tak tady je zásadní vlastně rozdíl mezi lety třeba mezi 90, kdy průměrnou mzdu bralo nějakých 50-60% lidí, a mezi dneškem, kdy průměrnou mzdu bere asi 16% lidí. A teďka tam je samozřejmě velký procento lidí, kteří jsou prostě pod tou průměrnou mzdou, který budou mít, ale potom samozřejmě taky podle toho podprůměrný důchod, který se jim bude počítat podle tady té mzdy.
A taky je to vlastně reakce i na to zdravotnictví s tím, že mladí lékaři se ozvali. Je to jednoduchý důvod, protože prostě... Ano. Protože prostě dřív se nabírali lidi za mzdy, který měli reálně jako daleko vyšší hodnotu, kdežto dneska, když jdete prostě pracovat, tak za těch 20 tisíc, za tu jako řekněme průměrnou mzdu státního zaměstnance, tak prostě máte 0,0 nic. A přitom ti vaši kolegové mají dvojnásobek, jako starší kolegové, služebně starší kolegové, mají prostě dvojnásobek toho, co máte vy jako nástupní mzdu, z čehož se nedá prostě vyžít. Takže to je jenom spíš podnět než otázka. Takže tři dotazy. Věk odchodu do důchodu, co udělat pro to, aby to zůstalo na 65 jako maximum, zastropování, to hodnotové vidění celého důchodového systému, který zůstane pod veřejnou kontrolou a tím pádem demokratickou, a mění se poměr mest, za které se dá přežít, jestli jsem to správně pochopila. Já se pamatuju ty čísla jinak, 60% lidí dneska nedošáhne na průměrnou mzdu, takhle, jestli toto správné, ještě aktuální číslo. Ale rozumím tomu dotazu, že vlastně dříve byly mzdy, ze kterých se dalo mnohem lépe vyžít, a tím pádem vlastně ten poměr se mění i v čase. Jo, to je asi dotaz na ten náhradový poměr. Tak poprosím, Vítek. Já bych začal s tím věkem, to je takový to jablíčko kyselý. No, samozřejmě, když by byla pravda to, co jsme tušili do roku 2017, že lidi budou jenom starší a nikdy jinak, tak samozřejmě nezbývá, než potom i posunovat věkovou hranici. Teď se to poprvé zlomilo. Zajímavé je, že vláda, která si říkala, jak bude vždycky zodpovědně postupovat a dělat všechno uvážlivě, tak zapomněla na to, že v zákonné úpravě, která dneska je ještě pořád platná a účinná, má do konce letošního roku Český statistický úřad dodat Ministerstvu práce a sociálních věcí přesný data o tom, jak vypadá demografie ve všech těch ukazatelích ke konci letošního roku. A na základě toho pak má Ministerstvo práce do poloviny příštího roku připravit pojistně matematickou zprávu o českém důchodovém systému. A vláda to otočila, nečeká vůbec, pracuje se starými daty, pořád jako jedeme na datech roku 2018, kdy byla dělaná ta poslední pojistně matematická zpráva, a pokračuje ne směrem důchodové reformy, ale směrem reformy veřejných financí. Důchodové změny v Čechách teď se neprovádějí jako změny k vylepšení důchodového systému nebo jeho stabilizaci nebo něčemu. To je jenom takový to, čím se to schovává. Ale podstatou je, že se dělají změny v zájmu rovnováhy veřejných financí, čili je snaha maximálně ukrojit podíl ze strany důchodů ve prospěch té narovnávané bilance veřejných financí. Já to uvedu na malém příkladu. Teď naposled v týdnu zasedala ta poradní skupina ministra práce pro důchody, kam jsme byli pozváni po velkém povyku, až když už všechno rozhodující rozhodli. A teď jsme se tam zabývali zásadní věcí. Ta zásadní věc byla to, že od ledna se udělalo výchovné. Teď jsme už tady o něm hovořili. A oni teď říkají, oni taky jako říkají, od ledna se udělalo výchovné, je tady a teď tady je. A teď se zabývali ty experti, co jsou všichni ty ekonomové nervů a těch institucí, které tam jsou. Nikdo, kdo by rozuměl důchodům jako z hlediska důchodových potřeb a těch otázek, které řešíme, ale zabývá se jim jenom jako součástí veřejných financí, a oni říkali, no, teď by bylo dobré to nahradit a skutečně se o tom zvažuje, my zrušíme to výchovné. Necháme ho těm, kterým už jsme ho dali, to se nedá nic dělat, ale do budoucna zavedeme fiktivní vyměřovací základ. Jirka ví, co to znamená. Fiktivní vyměřovací základ, to je taková záchranná brzda. Nemáš-li nic lepšího, tak dostaneš prostě nějaký uznaný vyměřovací základ a z toho ti něco vyměříme. A celým trikem, kterým, proč oni se tím zabývají, no a teď to musíme nastavit tak, abychom z hlediska těch veřejných financí na tom něco teda vydělali. Takže celá dvouhodinová debata se točila okolo toho, že si tam ukazovali různý grafy. Kolega Machanec jim tam předvedl takový hezký barevný, jsem ještě neviděl, takový skvrnitý grafy, na kterých se to
pohybovalo různě barevně a oni by jásali nad tím, když se ukázalo, že takto nastavený fiktivní vyměřovací základ pro ty nový by znamenal, že by na to dosáhla jenom malá část těch, kteří dneska budou to výchovní. Takže to je třeba jenom taková klasická ukázka, jak uvažuje stát, když nepřistupuje k důchodové reformě jako k důchodové reformě, ale přistupuje k tomu jenom jako součástí problému veřejných financí a hledá to řešení ve veřejných financí na úkor všech těch, kteří to můžou zaplatit docela dobře, což jsou z jejich pohledu všichni ty, kteří se nemůžou moc bránit. Když budete chtít sáhnout, když jste to viděli, Windfall Tax, to bylo přece k smíchu. Udělali ji pozdě, na příjmy, který ještě mají šanci si všichni spravit a opravit a toto spokojeně udělají, protože se báli retroaktivity. Je zajímavý, že když šlo o to sebrat ty důchody v té červnové valorizaci, tak se jí vůbec nebáli. Upřímně se těším na to, co s tím provede ten ústavní soud, protože když jsem si přečet ten návrh na to zrušení je napsaný tak kvalitně, ale opravdu tak kvalitně, že pokud bude chtít jít ústavní soud na ruku této vládě a prezidentu Pavlovi, tak jenom velmi obtížně se srovná se svým právním svědomím. A jsem na to docela zvědavý. Tak jo, a ještě k ty rizikové profese. Samozřejmě rizikové profese bylo, má to vláda jako svůj slib, mělo to několik vlád jako svůj slib, dosud jsme se k tomu nedostali a upřímně řečeno už tomu moc nevěřím. Teď se hraje o čas. Jurečka sice vypráví, kudy chodí, že na tom pracuje, existuje skupina a ta skupina udělala to nejhorší, co mohla. Řekla, že nezvolí jednoduché kritérium, že ty třetí a čtvrtý kategorie rizika, který jsme si mysleli, tak to tam dejte to plošně, blablabla, tak řekli, takhle to nebude, my zkusíme odtaď vypreparovat ty, u kterých nejsme schopni eliminovat zdravotní dopady, tak ty, tam bychom to dali, tam, kde jsme schopni eliminovat hygienickými a jinými opatřeními, tam to nedáme. A poněvadž já jsem před 45 lety byl členem té koordinační komise pro tehdejší pracovní kategorie, tak jakmile začnete postupovat takhle, čili per partes jedno profesi za druhou, tak se nedoberete cíli. Jo, tehdy jsme měli k dispozici řadu ministerstev, kteří se na tom podíleli a šlo se opravdu velmi pomalu a vyrábělo se to 30 let, tak tady si myslím, že se hned tak k výsledku nedostaneme. Tak zkusím Janě udělat radost. Jana prosadila výchovné, ale socani vědí, že a Roman Sklenák a socani vědí, že vděk není politická kategorie, takže jí za to nikdo nepoděkuje, tak děkujem. Věk odchodu do důchodu, no, já bych se obrátil na voliče TOP 09, jestli nějaké máte ve svém okolí, protože zhruba 2/3 voličů TOP 09 si přejí zastropování věku odchodu do důchodu na 65 letech. A to řekněme, že je synonymum pro zastropování důchodového věku jako takového, neřešme, kdy se do důchodu reálně odchází. Jak už to tak v politice bývá, tak samozřejmě TOP 09 je ta nejradikálnější strana tedy ve vládní koalici. To znamená, voliči všech ostatních stran si to přijí ještě hlasitěji než ty 2/3 voličů TOP 09. U těch mladých lidí je podle mě to jednoznačně otázka nedůvěry ve stát. To je měřené v řadě průzkumů, to znamená, ti lidé si nekladou tu otázku, co jim stát jako kdyby zařídí. Oni prostě si myslí, že stát jim nezařídí nic. To je, a proto není ten stát adresovaný. Pokud jde... To je složitější a to už bychom nebyli struční. U těch mest, já bych řekl jenom, že tak od oka 20% lidí v republice pracuje v úvazcích, kterým říkáme, že jsou to nestandardní formy zaměstnávání. My všechny ty lidi, kteří pracují na falešné dohody a ve švart systému, tak musíme dostat do systému veřejného pojištění. V tom samozřejmě by byla taky celá řada peněz. A já pak mám jednu otázku, která mě vlastně trápí v debatě na důchody úplně nejvíc už mnoho měsíců. Jak Marian Jurečka spočítal, že strávíme v důchodu v průměru 21,5 roku. Protože to je číslo, já nejsem silný v matematice, ale prostě nejsem schopný k němu dojít. I u žen mi k němu chybí třeba 4 roky. Já to nevím, kolegové už asi odpověděli hodně. To, jako, to číslo zase není úplně jako mimo, jo? To jsou prostě reální data, to zase není tak složitý si zjistit. Třeba, já nevím, z kterého jsou roku. Jo? No dobře, já dělám nějaké aktualizace pro tu Národní rozpočtovou radu, ale to není tak podstatné. Věk je zastropován na 65 letech a teď jednak to, co říkal Vítě, že oni by měli správně každých 5 let posoudit, jestli je zastropován správně a pak říkají, že budou něco měnit, že jo, nějaká v uvozovkách velká reforma a
a že budou nastavovat ten... Jako takhle, já si myslím, že mimo jiný, co tomu strašně škodí a taky to vytváří tu nedůvěru v ten stát, je to, že se to mění strašně často. Přičemž by stačilo jenom prostě ladit ty parametry a nechávat systém. Jo? Čili jestliže tady podle mě se osvědčil a běžel tady, běží dodnes, a to je důchodová reforma, postupný nárůst důchodového věku, o ty měsíce nějaký pořád běží, že jo? Každý rok se to posouvá. Nikomu to dramaticky nevadilo doteďka. Neslyšel jsem, že by to bylo předmětem politického nějakého souboje. Tak se mohl ten systém prostě nechat a mohlo se říct, a my ho teď zpomalíme, protože máme nový data a ty ukazují, že ho teď můžeme zpomalit. Nebo ho necháme, nebo ho zrychlíme, to já nevím prostě. Ale to mělo hlavu a patu, že každých 5 let se k tomu budu vracet a budu upravovat tempo toho vývoje toho důchodového věku. Jo? A bude to jemné ladění samozřejmě, že tam nebude dělat, to se ani nedá, prostě dělat nějaký velký změny. Najednou, jako aby to tak nekřičelo, protože se bojí politici slova důchodový věk, včetně těch současné koalice, tak řekli, my budeme cílit nějaký optimální věk strávený v důchodu, jo? Nějaký spravedlivý, nebo jak se tomu říká. Je to prostě, nakonec jde o to samé, furt o to je stejné, jenom se to zabalí do méně pochopitelného pojmu, kterému ty lidi vůbec už nebudou rozumět, vlastně nebudou vůbec vědět, kolika teda půjdou do penze a tím se jen prohlubuje ta nedůvěra mimo jiné v ten stát a v jakoukoliv stabilitu toho systému. Jo? Takže podle mě je to úplně špatný přístup a to, že důchodový věk nelze jako zablokovat, zafixovat, to je prostě daný tou demografií, to jako sorry, to prostě nelze. Jo? A jestli ta demografie ukáže, že se prostě zastavila a už ty lidi žijou jen furt stejně a zdravotně jsou na tom furt stejně, tak fajn, tak to můžeme zastavit a nic se neděje. Že jo? A jinak jako u těch profesí, to už Vítě popsal, podle mě z toho nic nebude, to je možná ale dobře, protože to se má řešit podle mě individuálně na té podnikové bázi. Jo, jestliže někdo prostě ty lidi zaměstnává v nějakých profesích, tak tam a stát ho má k tomu nějakým způsobem donutit přímo či nepřímo, jim má vytvářet vedlejší prostě zdroj. Na to se mimo jiný udělají třeba ty předdůchody v tom třetím pilíři, které jsou funkční. Prostě, ale my jsme nedonutili ty zaměstnavatele, aby tam těm lidem ty peníze dali. Tak teď to chceme dělat přes první pilíř, což je jenom zaplevelování toho prvního pilíře. Jo, takže já si myslím, že to je jako špatně, ale vím, že proto tady asi nenajdu pochopení. No a teď tam byly ještě další otázky. Ten poměr samozřejmě vy narážíte na jednu věc, která je samozřejmě faktem, že se prohlubuje samozřejmě ta příjmová nerovnost. Začíná to ve mzdách, v platech. To se do jisté míry samozřejmě muselo stát. To si jako zase uvědomme, že jinak vypadá struktura na konci komunismu a jinak vypadá po 20 letech kapitalismu, nebo 30. Ale samozřejmě je otázka toho, jak to moderovat z hlediska nějaké politiky mzdové. To je k diskuzi. To jistě prostě se může dělat a dá se to dělat. No a ten důchodový systém bude víc a víc sloužit hlavně proto, aby zajistil ty, co jsou do toho průměru. Jo, dneska ještě zajišťuje jakž takž možná i mírně nadprůměr nebo velmi těsně a teď bude čím dál jako mít větší problém, aby zajistil ty, co jsou do toho průměru, pokud nedojde k nějakému radikálnímu obratu v daňové politice a to je, já myslím, dobře, jo? Že ten systém je hodně solidární. Nechtějme, aby byl méně solidární, protože to podle mě veřejný systém dělat nemá. Jo? Jsou země, kde je málo solidární i ten veřejný systém, ale většinou tam mají jiné vyrovnávací mechanismy, my je prostě nemáme. Jo? A tady mladý kolega, tak já teda zůstávám u toho, že si myslím, že tady v tuhle chvíli o takovej zápas, jako až o nějakou zásadní privatizaci teď nejde, možná tady byly ty pokusy,
víceméně, ale velice amatérské. A teď tady prostě o ten zápas podle mě až tak jako nejde. A u nás je obecně problém s důvěrou ve stát. To se potom projevuje ve všem, no, i v té politice. Takže ti, co by chtěli, aby ten stát hodně to jako dělal víc, aby byl větším ochráncem, tak prostě většinou nemají jako zásadní politické slovo, prostě protože obecně česká populace svému státu nedůvěřuje, to má nějaké hluboké historicko-sociologické kořeny. Češi se dodneska v podstatě neidentifikovali s vlastním státem. Prostě můžete se tomu usmívat, ale já to tak prostě cítím, jo. Na rozdíl od velmi i podobných zemí z okolí je úplně něco jiného, jak vnímají stát Češi a jak ho vnímají třeba Poláci nebo Maďaři. Prostě je to úplně něco jiného. A to má nějaké, to bychom tady byli do rána, a dokud se tyhle ty věci nezmění, já věřím, že jo, že s mladou generací se budou měnit víc a víc, tak prostě se i nebude měnit ta politika a ty její hlavní, řekl bych, tendence v tomhle směru. Mimo jiný související s tou rolí toho státu. Já se třeba přiznám, že se trošku nestotožňuji s tím vaším názorem, že jakoby 30 let po kapitalismu, když má, předpokládám, vysokoškolsky vzdělaný státní zaměstnanec plat, ze kterého se nedá vyžít, takže to je jakoby výsledek kapitalistického systému a že tak to vlastně je a tak je to jako správné. Protože, kdo to vnímá trochu jinak, tak je trošku jako snílek, nebo mimo realitu. Stejně tak jako se třeba nestotožňuji s tím názorem, a podle mě tady nemáme v Česku jako reálnou debatu, že se musí zvyšovat věk odchodu do důchodu. Teď to prostě není pravda. Teď jsme jedna z nejprůmyslovějších zemí. To znamená, že máme lidi jako zdravotně strašně zhuntované. Pak tady máme další zdravotní rizika, o kterých jako, je velmi složité v tom veřejném diskurzu mluvit, jako pijeme hodně alkoholu, jíme velmi nezdravě a tak dále. Nicméně prostě nikdo tady doposud nevyčísil, že když se bude zvedat věk odchodu do důchodu a ten počet těch předdůchodů je u nás jako enormní, a myslím teďkom za poslední rok, jaké to bude mít ostatní náklady v ostatních dávkových systémech. Teď to prostě není odvaha zvedat věk odchodu do důchodu prostě dál a dál. To prostě bude, to je jenom přesun z jednoho šuplíku do dalších šuplíků. Prostě a ten člověk, který to udělá, jako pan ministr Jurečka teďkom říká, že on má tu odvahu, tato vláda, je to totální nesmysl. Akorát se zlikvidují úplně všechny jakoby, prostě sociální systémy, které nemají takovou politickou podporu jako ten důchodový. Protože kolik nás to bude stát na nemocenské? Kolik nás to bude stát na podpoře v nezaměstnanosti? Kolik nás to bude stát na invalidních důchodech? Pojďte se, jak nám stouply teďkom dávky na bydlení. Já nevím, za poslední rok na dvojnásobek. Teď je to kolik? 16 miliard teďkom. Jako to jsou částky, tady to lítá prostě. A nikdo to doposud nevyčíslil, co bude znamenat, když se zvedne věk odchodu do důchodu na všechny tyhle systémy. Prostě to není odvaha, není to nějaký... Ano, ale bavíme se nad 65 let, na ten strop. Samozřejmě jsme ho ještě nedosáhli, ale bavíme se na těch 65 let. Jo, o tom je ta debata. Já myslím, že lidi už si zvykli a akceptovali, konec konců to byli sociální demokraté, kdo to zastropoval na těch 65, ale jako zvedat to nad 65 je podle mě jako bez jakékoliv analýzy, kolik to bude stát ve všech těch ostatních systémech. A co to bude znamenat jako z životní úrovní lidí, tak je prostě, podle mě to je, kromě toho, že to je amatérismus, tak je to prostě totálně nezodpovědný krok. Teď se omlouvám, Vítku. Já jsem chtěl jenom říct, že taková, zase to jenom tak pro možná ubeselení, tady se vytváří dojem, jakože my jsme schopni dohlédnout, zejména v těch nedokonalých vládních postupech, které vidíme dnes a denně, že jsme schopni přesně dohlídnout na ten rok 2060, o kterým se mluví jako v mýtickém roku, kdyby se měla být ta situace absolutně nejhorší, tak my víme, co dneska přesně uděláme, abychom se tomu stavu vyhnuli. Ale přitom, když to vezmete, my jsme nebyli před 4 roky schopni dohlédnout toho, co se stane v těch 4 letech. Jo, Jirko, já vím, že kroutíš hlavou, protože věříš tomu jako ekonom tomu, že některé procesy jsou nezvratné. Já jsem slyšel argument, no před 100 lety byla španělská chřipka, trvala 2 roky a pak to šlo v pořádku. Co šlo v pořádku? Za chvíli byla válka, která vymlátila takový miliony lidí, kteří tady byli, pak byly další boomy a to nikdy generace lidí nezažili to, aby
odhadli vývoj jakýkoliv, včetně demografického, za 30 let dopředu. Nikdy se to nestalo. Když se podíváte vždycky zpátky, tak se podívejte, jak jsme se mýlili, a rádi jsme se mýlili v řadě ukazatelů, protože ono to neodhadnete. Proto si myslím, že bylo správný zastropovat ten důchodový věk, proto bylo správný mimochodem ta dnešní platná právní úprava, která říká každých 5 let zevrubná analýza. A pak se pojďte poradit. Co? Ne, dělala se, naposled se udělala a teď se má udělat právě teď, jo? Teto. Ty projekce se vždycky budou mýlit a musí se mýlit, protože my nevidíme budoucnost ve všem, ale přesto se musí dělat. Jako, ne, jo, jako co, nemají se dělat, mají se přestat... Na základě čeho? Těch projekcí, které se mýlí? No, když to se děje. No tak jako co vlastně chceš? Ne, já ti řeknu, dneska oni to dělají, aniž by počkali na tu analýzu. Oni ji nemají, oni vzali starý data a říkají, starý data jsou věrohodný, my na základě víme, co se stane. Dobře, to já neříkám, že to dělají vždycky perfektně, to vůbec ne, to já nejsem ani obhájcem této vlády, ani podobných, ale prostě jako to, že říká, že se projekce mýlí, no vždycky se mýlí. Mýlí se všude a vždy. V Bruselu, v Moskvě, v Mnichově, všude. Jo? Ale musí se dělat, protože jinak bychom byli úplně slepí. To já nespochybnuju, říkám, ale na základě těch aktuálních se musím vždycky začít zamýšlet. Oni se nezamýšlej, oni nečekají, oni nemáš... to jde rovno od pasu. Ta analýza, tak, děkuju, pánové. Ta analýza se udělala, akorát si myslím, že hodně se plete věk odchodu, teda věk dožití a věk dožití ve zdraví, a to je taky zásadní problém. Další tři dotazy. Prosím, skutečně do 30 sekund a potřebujeme i disciplínu. Půjdeme na tuhle stranu, půjdeme teďkom doprava a pak půjdeme zase doleva. A zkusíme 30 sekund a zkusíme 30 jo. sekund i odpovědi. Takže první jenom poznámka k demografii. Od roku 20 do roku 21 se prodloužila střední délka života muže o 3,5 roku. Od roku 2000 do roku 2001 o 0,8 roku. Jo, takže 100 let bylo 3,5 roku a od roku 2000 až do teďka se rozhodně věk odchodu do důchodu prohloubil daleko víc než jenom o 0,8. A ten podnět naznačil ho Patrik. Podle mého názoru se prostě zásadně přeorganizovává ekonomická činnost a pro ty klasické systémy administrativní bude prakticky nemožné zajistit evidenci důchodového nároku. Jo, protože práce se rozpadá na spoustu fragmentalizovaných momentů a prakticky z velké části není vykazovaná jako základ pro důchodový systém. Čili otázka, co s tím? Děkuju. Tak, vedle, pan kolega? Jo, díky moc. Já bych už ten věk do důchodu, odchodu do důchodu neotevíral, ale chtěl bych se zeptat na nějaký pozvolný odchod. Vidíme, že prezidenti v Čechách a v USA si věří na práci ještě v důchodovém věku. A můj děda ještě učí v 80 byť méně než dříve. Je tam nějaký prostor pro to, když lidi si chtějí pokračovat té gerontokracii, tak abychom jim v tom pomohli? Díky. Dobrý den, já bych měl dotaz, chtěl bych se zeptat na jednu věc, která už tady trochu zazněla, tak na váš názor, a to je ta tendence důchodových systémů k tomu, že se z nich, z těch pojistných, když on to není pojistný systém, stane prostě dávka ve stáří, která bude víceméně čím dál tím víc jednotná. A jelikož pan Rusnok už tuhle otázku víceméně zodpověděl, tak pro ně mám otázku, protože on mluvil o demokratických volbách, jestli on se ještě někdy hodlá účastnit demokratických voleb. Děkuju. Tak, kdo si to chce vzít? Tak pan Rusnok. Tak pokud jde o pasivní volební právo, určitě. Aktivní asi ne. To na vaši poslední odpověď, proč bych nešel k volbám, nevím. Tím mě nezbavili občanských práv, tak doufám, že mě nezbaví ani. Potom to bylo dobrý, co, jako vy jste se vlastně trošku propojili v té věci. Jestliže říká Vladimír Špidla, že bude čím dál těžší vlastně evidovat vůbec tu činnost těch lidí, tu výdělečnou nebo ekonomicky prospěšnou, nebo jak... tak pak to je jeden z důvodů, který může směřovat k té jednotné dávce.
Mimochodem, v těch anglosaských systémech máte tu základní dávku na bázi občanství v podstatě. Jo? Dožijete se věku 65, 7 a tak a dostanete nějaký minimální základní důchod. Nikdo neskoumá, jestli jste pracoval 20 let, 15 let, 30 let. Ale většinou to je opravdu jenom nějaké minimum, spíš pod životním minimem. Jo? Není to jako, že by někdo si myslel, že dostane 40% průměrné mzdy, jo? V tomhle systému. Ale je to trochu v rozporu s tím, co my jako jsme tady dost jako se zhodli, ku podivu, že vlastně je potřeba skutečně do toho zdanění zahrnout všechno možné. Jo? A pokud nebudeme evidovat všechno možné, tak to bude těžký dosáhnout. Jo? Prostě já tvrdím, že v dnešní době to možné je zahrnout tam prakticky cokoliv, protože všechno je digitální. Ta stopa všude někde je nějaká. A já třeba nemám problém s tím, aby se to všechno prostě evidovalo a sledovalo. A myslím si, že nám to stejně jako tímhle směrem ten vývoj půjde. Jo? Takže je to se musíme vždycky zamyslet nad tím, co teda chceme víc a míň. Jo? A potom pan kolega, já myslím, že to je velice správné. Skutečně přirozenou cestou do té penze je nějaké fázování. Jo? Všude, kde to jde, prostě dávat těm lidem i tu šanci, prostě, aby si změnili, tak teď už nemůžu dělat tohle, ale budu ještě 3, 4 roky, 5 chodit. Ale musí je to k tomu jako obecně motivovat to prostředí. Jo? My jsme to prostředí trošku zdeformovali a dneska to vlastně ty lidi, se jim nedivím, že jdou a hledají cestu, jak co nejrychleji odejít. Proto je vlastně, proč by to neudělali? Ono se jim to v zásadě, když si dají dohromady všechny ostatní okolnosti, to není jen o těch penězích, tak se jim to vlastně zdá být jako nejlepší řešení. A my prostě nevytváříme prostředí, který by obecně bylo tomuhle jako nakloněno. A je to zase na dlouhou debatu, co všechno k tomu patří. Jo. Tak já nevím. Patrik? Tak já myslím, že ještě někam kandidovat budu. Schwarz systém z hlediska toho započítání těch rozdrobených kariér a tak dále. Já si myslím, že Schwarz systém je prostě potřeba buď to zakázat, teda on už zakázaný je, jo, ale bohužel v něm pracuje značná část, stále rostoucí část lidí ve společnosti, anebo legalizovat právě tím, že se zdaní. No to už nebudu, zavede do sociálního pojištění. Prostě každý ten výkon, který se odpracuje, je potřeba zdanit a zatížit nějakým sociálním pojištěním. A samozřejmě pak je ta debata o celkovém zdanění práce, ale to teďka pomíjím. No a dávka, důchod jako dávka, zejména jde o to, ale aby to nebyla chudinská dávka. Protože my potřebujeme politický systém a to je otázka spravedlnosti a podle mě sociální systémy mají mít právě spravedlnost jako jedno z klíčových kritérií, podle kterých jsou hodnoceny, tak ta spravedlnost je, že prostě když jsem pracoval, tak mám důstojný život ve chvíli, kdy už pracovat nemůžu. A to je ta odpověď. To znamená, když to bude rovná dávka ve výši průměrné mzdy, no tak co už. Když to bude rovná dávka, prostě taková, že teda možná budu mít na chleba, ale možná někdy taky ne, tak samozřejmě v té chvíli je to nepřijatelné a my máme celou řadu deficitů v tom veřejném systému, prostě nepřístupnost zdravotní péče, nepřístupnost bydlení, jo, nepřístupnost celé řady těch veřejných politik, které by vlastně měly být samozřejmé. A ve chvíli, kdy trpíme toto, no tak nemůžeme trpět zároveň s tím, že ti lidé v důchodu prostě nemají mít slušnou penzi. Velmi stručně. No už není moc co dodat, tohle bylo hezky řečeno. Já už jenom to, že to, čeho se dotknul Vladimír, to je samozřejmě velký problém dneska, poněvadž lidi se nezajímají o to, jestli když konají určitou práci, jestli mají opravdu zohledněnou pro důchod. Řadě lidí to uniká, když jsme to viděli. Viděli jsme to u covidu. Protože když byl covid, tak v tu chvíli, tady bych trošku polemizoval s tím, co už zaznělo, tak se ukázalo, že naopak Češi věří svému státu. Protože všichni Češi dokonce, jak teď běhá na YouTube, to vyjádření, co říkal Fiala, když byl v opozici a byl covid, co říkal Rakušan, když byl v opozici a byl covid, tak všichni říkali, dejte víc, zabezpečte to. Jak se řešili dohodáři, že jo? Neplatili žádný pojistný, ale vědělo se, no nemůžeme je nechat umřít, jo? Takže musí dostat nějaký peníze. Takže vlastně lidi podvědomě spolíhají na to, že ten stát a brzda je. A na politicích by mělo být to, aby jim vysvětlili,
to bylo to, co byla podstata našeho odborového stanoviska při přístupu k jakýmukoliv balíčku. My jsme říkali, udělejte teď analýzu, komu se jak přispělo, kdo si šáhl na ty veřejné prostředky a kdo ne. A zdaňujte víc teď ty, kteří si šáhli. Řekněte, my jsme se teď spletli, udělali jsme neuváženě daňové úpravy, které stály ohromní chybějící zdroje, které dneska nemáme. Pojďte nám přispět, vy jste byli ty, kteří profitovali. To by byla ta spravedlnost i v daňové oblasti, protože i daňová oblast má být spravedlivá v tom, že se snažíte zatížit daněma tu společnost napříč rovným dílem, rovnoměrně, jak jen to jde. Samozřejmě je to obtížný dosoudit jak, ale nemělo by to být principem, že určitou, to je furt oblíbený, naše zátěž práce budou platit, budou tím soumarem, budou platit 90% příjmů státního rozpočtu a druhý lidi, teď nechci říkat na Kanárech, nebo kde se budou chechtat, protože si vyvedou všechny svý peníze někam jinam, v té zemi neudělají nic a budou ještě kritizovat některé skupiny, že se domáhají, aby to bylo jinak. Tak to je asi všechno. Na to potřebujeme tu evidenci. Tak a já mám dotaz na publikum. Je 19.34, už bychom měli končit. Zároveň tady vidím les rukou. Tak pokud se podaří udělat skutečně tři velmi bleskové dotazy a potom vystupující budou velmi disciplinovaní, tak uděláme ještě poslední rundu a pak se rozloučíme. Takže já poprosím tady opět nalevo a skutečně buďte velmi stručný. Dobrý večer, na to zkusím velice rychle. Hlavní problém podle mě je to, že v podstatě politici z těch důchodů udělali opravdu tu sociální dávku místo, aby to bylo pojistné plnění, tak jak to má být. Protože já si myslím, že to je prostě pojištění. Nemyslím si to, je to tak napsané v těch zákonech. Je to pojištění a ústavní soud tomu dal za pravdu, jak to tady o tom bylo řečeno, že 17% náhradu platu je málo. Potom chci říct, že čím větší bude ta zásluhovost, tím menší bude tlak na ten opt-out, jo? Protože já se opravdu obávám toho, že čím ty důchod bude rovnější, tím větší tlak bude na to dát jiný prostě prostředky tím opt-outem. A poslední, teda, co jsem chtěl říct, že základem té důchodové reformy by mělo být prostě srovnání zdanění OSVČ a zaměstnanců, protože není možné, aby tady milion lidí mělo daňové prázdniny a samozřejmě pak to na ně i dopadne s těma důchodama, když žádné nedostanou. Děkuju. Děkuju. Tak ještě druhý a třetí teda. To byly tři dotazy v jiné osobě, tak prosím. Mikrofon. Tak. A pak vám dáme mikrofon. Ano? Dobrý večer, děkuji za slovo. Já jenom navážu na to, co už tady zaznělo. 21 let průměrné délky pobírání důchodu. Zároveň v otázkách Václava Moravce pan ministr Jurečka řekl, že průměrná doba dožití 81 let. Řekl už někdo tomu pánovi, že 81 minus 21 je 60? Já bych řekl, že skutečně ta matematika v tomhle tom selhává. To je první věc. Pak se k tomu dostaneme. První věc. Druhá věc je, tady navážu, viděl jsem tady i pana Špidlu, který se ministra Jurečky právě ptal. U nás se na důchody dává 8% HDP. Jestli má problém s tím, aby někdy v roce 2050 se dávalo na důchody 12% HDP, ministr Jurečka mu dokázal odpovědět akorát tím slajdem 3.1, 1.5.1 a 1.1. Jo, tohle. A poslední věc, která s tím souvisí. Já osobně, pokud tento stát má plnit své závazky, vyplývající z členství v NATO, 2% HDP na armádu, na výdaje armády, tak proč bychom neměli dávat na důchody těch 12% HDP? Bylo by to slušné vyjádření toho, že ti důchodci celý svůj profesní život pracovali, plnili státní rozpočet, tak jim to ten stát by měl slušně vrátit. To je všechno. Děkuju. Tak a prosím tady pánek, jak mluvil bez mikrofonu, tak jenom k vám doputuje mikrofon. A to je poslední dotaz dneska. Dobrý den, tak já jsem teda už jako zkušený důchodce, že jo, je mi teda 74, pro ročník 49 byl odchod pro muže teda 62 roku a 4 měsíce. Neřekl jsem si o něj, že jo, dělal jsem jako 3 roky na procenta a pak ještě teda další 3 roky v souběhu, v normálním plném zaměstnání. Teď teda pracuju dvakrát týdnu jako jednoduchou práci na 3 až 4 hodiny, ale fyzickou, že jo. Jako, no. A takže ten důchod je slušnej, ale pan ministr Jurečka
že jo, mě teda každý měsíc okrádá o 3 000 korun, který bych měl mít podle jako původní smlouvy. A nikdo mu asi neřekl pacta sunt servanda, že jo, smlouvy se mají dodržovat. Jo, protože je to smlouva teda, že jo, při tom odchodu do důchodu. A vždycky, když je nějaká valorizace, tak se na internetu rozběhne takové jako řev, teda jak to, že ty s těmi vyššími důchody dostanou víc. No, prostě ten systém je takový, že teda každému by se měla udržet ta úroveň, s kterou do toho důchodu šel. Že jo? Protože oni ty s těmi vyššími už vlastně byli jako díky těm redukčním hranicím už vlastně okrájený před tím odchodem do důchodu. Že jo? Ale tohle nějak, jako, to se asi nedá vysvětlovat na politických mítinzích. To už je prostě pro obecný lid moc složité. No. Dobře, takže tak to beru jako komentář, beru to jako komentář, nebo ještě chcete teda velmi rychle? Prosím? Ještě vám dám teda pár sekund prostor, ale velmi rychle, prosím. Ne, no vlastně k vám jeden dotaz, protože vy jste ve své funkci tenkrát jako ministryně prohlašovala, že ženy mají o 20% nižší důchody, protože mají o 20% nižší mzdy. V té době vyšla jako na České správy sociálního zabezpečení tabulka, ty náhradové poměry prostě pro určitý, pro jednotlivý daň, jako příjmový pásma, takže ten, jako, kdo je na minimálním mzdě nebo jako o kousek teda nad ní, tak vlastně, jo, a ty ceteris paribus, že jo, prostě všichni, kdo mají odpracováno 42 let, jo, takže ten vlastně dostává celou tu mzdu, ten má náhradový poměr 100%, a pak to klesá, když jsem si vzal jako nějaký typický příklad, řekněme 50 000 a 40 000, tak jako, čili to je rozdíl 20% v tom příjmu, ale rozdíl v tom důchodu, pokud teda mají oba těch 42 let, tak je vlastně jenom 6%. Jo. Rozumím. Dobře. No. Tak děkuju moc, bylo to jako komentář. Já teda zareaguju a pak dám prostor ostatním. Já jsem neřekla 20% menší mzdy a proto 20% menší důchod. To číslo je jinak, ale to vlastně není důležité. Ale obecně to platí tak, že ženy mají kvůli péči nižší mzdy, což se pak v současném důchodovém systému negativně projevuje. Proto jsme zavedli to výchovné, kde je to ale samozřejmě nediskriminační i vůči mužům, protože existuje celá řada mužů, kteří pečovali o děti nebo vychovali děti a kvůli tomu měli pak menší mzdy nebo platy a pak mají menší důchod. Ono je to jako obrovský problém i vzhledem k délce dožití, protože asi víte, že ženy, a teď doufám, že to číslo se za ty poslední kolik 3 roky nezměnilo, se dožívají v průměru o 6 let déle a to znamená, že potom chudoba ve stáří má ženskou tvář. Proto se zavedlo i to výchovné. Mimochodem, my jsme se dneska bavili, když jsme se bavili o tom, že tahle vláda chce zrušit výchovné, tak doteďka nikdo nepředložil analýzu, jaký pozitivní dopad to mělo na to, že nám spousta starobních důchodců vypadlo z dávkového systému. Jo, to by mě taky jako velmi zajímalo, ale to už jsou jako debaty, které jsou někde jinde. Vím, že jsou dva názory, které říkají, tohle do důchodového systému nepatří. Já se domnívám, že ano, parlament mi dal tenkrát za pravdu a myslím si, že to bylo správné. Tak, teď někdo jiný? Já možná začnu teď. Tam pan kolega upozorňoval na tu zásluhovost. To je prostě to dilema, jo. Mně by se to líbilo, co říkáte, ale bohužel prostě, jestliže to je tak postavený, jak je, že jo, má to nějakou limitaci, kolik je ochotna ta společnost věnovat na tento účel, řekněme, tak nemůžete udělat plně zásluhový systém, silněji můžete, ale to už říkal Vítě, to jsme zkoušeli třeba s tím NDC, to znamená, že naprosté většině mase lidí musíte ty jejich důchody snížit, abyste mohl pro tu 1/3 výrazněji zvýšit. Jo? A to samozřejmě politicky neprojde, to nikdo neudělá, protože ta masa je větší než ta 1/3. Jo? A to souvisí s tím, co říká pan tady na konci. Ano, už dneska ty důchody jsou velmi rovnostářské, neodrážejí prostě tu zásluhu. Vložené prostředky může být,
ale to je právě tím, že to jsou jenom jaksi vložené prostředky, které ale jako jsou v podstatě virtuálně jenom napsané někde na papíře, že jo? To prostě není peníz, který by vám tam někde ležel. A to je to politické dilema. No, já se obávám, že spíš bude ten tlak jako na to, že to budou jako víc a víc se to bude, mimo jiný třeba přes ty valorizace, jak vy správně jste to poznamenal, že budou ty hlasy, všichni mají stejný žaludek, všichni mají dostat stejně přidáno, bla, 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 že jo. Ale už nikdo neříká, že tenhle ten člověk odpracoval, já nevím, tolik a tolik let za nějaké vyšší nároky a měl vyšší plat, no tak asi mu vyměřili vyšší důchod. Čili je to boj mezi zásluhovostí a solidaritou. Ten je věčný a bude věčný a vždycky trochu v něm bude prohrávat ta zásluhovost, si myslím já, to je moje prognóza dopředu než zatím. A tam, pozor, on to ten Jurečka zase tak špatně nespočítal, jo? Vy nesmíte brát střední délku dožití při narození a tu, která je při věku dožití se důchodového věku, jo? To jsou úplně dvě jiné čísla, protože při narození tam bohužel jistá část motorkářů a dalších dárců orgánů nebo těch nešťastníků, co z nějakých objektivních důvodů se nedožili důchodového věku, vám snižuje ten průměrný věk dožití nebo tu střední délku dožití při narození a je něco úplně jiného délka dožití, když se dožijete 65 let. Jo? Tam už se pohybujete na úplně jiných cifrách, takže těch 21 a něco je jako podle mě férové číslo. To zase není takový jako objev. No samozřejmě, to je unisex, protože nesmíme diskriminovat pohlaví, tak máme unisex tabulky, to už vůbec se nedovolávejte toho, to už dneska je úplně zakázaný. Děkuju a teď poprosím ještě kolegy s tím, že pokud tam máte ještě nějaký závěrečný koment, tak toho využijte a už skončíme teda. Patrik, Vítek, kdo chce první? Děkuju moc, tak já především děkuju za tu debatu, Janě za to, že to dala dohromady a já možná řeknu věc, která je už jenom taková jako všeobecná, závěrečná, protože spoustu věcí o důchodech si můžeme různě dohledat a samozřejmě po té dnešní debatě k tomu bude i řada jednotlivých motivací. Já bych připomněl tu péči. Ve chvíli, kdy nám společnost stárne, ve chvíli, kdy nám počet lidí ve společnosti na základě té demografie bude ubývat, tak prostě ty lidi musíme od někud dostat. To znamená, otázka je, odkud sem ti lidi přijdou. Narodí se, přijedou od někud. To je velká politická otázka. Ve chvíli, kdy nám společnost stárne, tak potřebujeme lidi, kteří se budou o ty staré lidi starat. To znamená, potřebujeme lidi dostat do sektoru péče. To je velká politická otázka. Jak tam ty lidi dostat, kdo to bude za lidi a jak tam dostaneme ty muže, o kterých jsem mluvil na začátku. Velká politická otázka je, jakým způsobem ty lidi zaplatíme. To znamená, po mém soudu musí stát přeplatit soukromé firmy, ale ta dnešní debata tomu není úplně nakloněná, protože každý, kdo pracuje pro stát, je vyžírka, lenoch a v zásadě člověk nekompetentní, který si svůj plat nezaslouží, což já teda hluboce nezdílím, ale myslím, že veřejná debata bohužel ano. A my musíme ty lidi dostat tedy do veřejného sektoru. Ve chvíli, kdy dostaneme z výroby do veřejného sektoru, tím spíše bude platit, že nemůžeme danit jenom práci, ale musíme platit nějaké jiné věci, které prostě, ze kterých ten příjem budeme mít. No a ten problém je, že ve chvíli, kdy máme v Poslanecké sněmovně 7 politických stran a ani jedna z nich v zásadě nechce zvyšovat daně, nebo to dělají se skřípějícími zuby, dnešní opozice říká, že zejména se jí nelíbí, že se mají v rámci konsolidačního balíčku zvyšovat daňové příjmy, tak jsme v bezvýchodné situaci, protože bez zvyšování daní nelze s Českou republikou pohnout. To je zásadní věc. Poslední věta. Já si myslím, že máme přemýšlet o lepší společnosti, tak já, když jsem sem šel, tak jsem si vzpomněl na román Gepard Giuseppe Tomasi di Lampedusi, to je někde z 19. století z Itálie.
a tam v plišáku na nějakém plese sedí nebo pololeží takový starý šlechtic a ten symbolizuje ten umírající svět a tam o těch pár sálů vedle je ten bujarý rej těch mladých lidí, kteří vlastně ten nový svět vytvářejí. Tak mně přijde, že to je třeba jedna literární inspirace k tomu, jak si ten nový svět představovat a zároveň připomínka, že ten nový svět je nevyhnutelný. No a politicky jde o to, aby ta nevyhnutelná podoba nového světa odpovídala solidární společnosti, která podporuje svobodu člověka a je vůči němu spravedlivá. No, důchodový systém může zachránit porodnost a imigrace. Čili stát by se měl sebezáchovně starat o podporu porodnosti, aby mateřství, rodičovství bylo atraktivní, aby v tom nacházeli lidi smysl, aby se ne jako naši zaměstnavatelé dneska zkoumají, jak zajistit, aby ty ženy sotva poroděj běžely hned do práce a okamžitě vydělávaly. Je třeba k tomu najít tu odvahu. Ta společnost jinak je odsouzena, Evropa, jak už se to říká, vymírání Evropy, povede k tomu, že ono se nic dramatického nestane, ona se jenom probarví, změní. Nebude už to ta Evropa bílá, na kterou jsme byli zvyklí. Zkuste se podívat na Louis de Finé. Když vidíte ty filmy z Francie 60. let, tak tam vidíte ty pány, jak hážou tu kouli ještě pořád, protože to byly ty Francouzi, tato společnost. Samozřejmě teď se probarvuje, protože logicky přelidněný svět je na jich od nás. A tam je i ta chudoba, tam jsou i ty klimatické potíže, čili oni půjdou logicky na ten sever do té Evropy a Evropa se tomu nemá cenu, aby se tomu bránila, protože tomu stejně nezabrání. Máme dostatečný mechanismus právní, aby tomu nezabránil a nikdo se neodváží dělat minová pole v moři nebo cokoliv. Takže z toho pohledu ta budoucnost důchodového systému i té péče spočívá v naději, že přicházejí budou ty mladí lidi, kteří by neměli být ztrátou pro ty země, ze kterých odcházejí. Nebudou ztrátou, pokud ty země budou mít stále velmi vysokou porodnost a ten přirozený úbytek těch lidí odchodem do migrace bude pro ně řešením. Já to tak vidím. Je to vize, na kterou si naše společnost nezvykla zatím. Nikdo není schopen si nějak připustit, že třeba, ale už to vidíme na těch číslech o té migraci do Česka. V roce 90 se předvídalo, že v České republice v tuto dobu bude žít 9,5 milionu lidí. Žije 10,5 milionu lidí. Zvykli jsme si, naučili jsme se žít s tím, že já vím, jak jsme se dívali fanoušci fotbalu na to, když se v českých fotbalových týmech objevili první černí Afričani a začali hrát ten fotbal. Nejdřív to bylo to, dneska jich je hromada, dokonce se ty kluby na ně těšej, protože oni sem přinášejí něco, na co jsme nebyli zvyklí, větší techniku, větší kreativitu a vybízí to ty naše kluky, aby s nimi soutěžili. Takže já si dovedu představit, že si ty mladé generace už s tím dneska nemají takový problém. Já potkávám běžně už dvojice, trojice lidí, kdy už jsou různobarevní a nemají problém si spolu popovídat a nemají problém hrát za stejný mančaft fotbal. Že jo? Takže stejně tak vidím, že ten svět, který se přelidňuje v jistých částech, se jednoznačně bude posunovat tam, kde ten životní prostor bude. A pokud bude Evropa místo k životu, tak bude tady a my budeme hrdě říkat Češi už za 20 let, 30 let třeba skupině lidí, která už bude z těch jiných kontinentů a umožní nám zajistit ty práce v těch službách, v těch oborech, kam budou zapotřebí. Zvýšení porodnosti, to znamená levné bydlení a zdarma jesle a školky. Ještě pan Rusnok, poslední závěrečné. Já nebudu mít žádné velké závěrečné slovo, tam pan kolega, já jsem na to zapomněl, mluvil o tom procentu HDP, to je důležité. Tak dvě poznámky jenom. My máme 8 a něco, nebo já teď přesně 8,8. Je třeba, prosím, zase pro korektnost uvést, že tím, že se naše důchody nezdaňují, tak prostě to procento je uměle sníženo oproti srovnatelným zemím. Protože prakticky všude jinde se důchody zdaňují, to tady Vítě nakonec řekl, mluvil o tom Švédsku, čili my jsme asi tak na 10. Jo. Ale souhlasím s vámi, že není žádný problém, abychom byli na 12. To je prostě zvládnutelný, to je čistě o té politické odvaze, o tom to prostě přerozdělit tak, aby jsme to důstojně zvládli. Jo. A to já myslím, že tady jako jsme se v tom asi zhodli, tady problém není. Problém je v tom, co říká kolega Eichler, že poslanecké sněmovně dneska, když někdo řekne zvýšení daní, tak je za úplného asociála. Jo, to je prostě problém. Kam jsme to dospěli,
když tady vlastně není vůbec jako smysluplná alternativa. Přestože to říkají dokonce i z vašeho pohledu určitě pravicoví ekonomové, jo? Prostě říkají, nepohneme se bez zvýšení daní, prostě ten problém se nevyřeší. A stalo se z toho vlastně nepřijatelné politické tabu. To je pro mě, jako já jsem celý život bojoval proti různým tabu, levicovým i jiným, a tohle je další tabu prostě, který nemůže tu společnost posunout dál. Jo? A jinak jako souhlasím, že samozřejmě klíčové faktory jsou porodnost a imigrace, ale pozor, pozor, ty to sami nevytrhnou. Jo? A hlavně to není tak jako automaticky, jo? Ono jedna věc je imigrace, ale musíte ty lidi taky nějak integrovat. Oni musí skutečně prostě dostat tu příležitost, to má nějaké souvislosti, nemyslím teď ekonomické, spíš mentální a tak dále. Jo? Čili není to samospásné a není to řešení, které by bylo na dosah ruky jen tak. Jo? Ono bude pokračovat, samozřejmě, že se ty lidi budou hýbat, to je jasný. Děkuji. Tak, jo. Tak já vám taky všem děkuju. Já myslím, že prostě jste byli naprosto skvělí, asi se na to shodneme. Ty příspěvky byly velmi zajímavé a zároveň jste byli disciplinovaní. Já děkuju vám, že jste zůstali takto dlouho. A poslední poznámka, my bychom za 2-3 týdny chtěli udělat další rachotu, a to ke mzdám. Proč máme v Česku tak nízké mzdy? Takže sledujte to na sociálních sítích. Tato debata bude během několika dnů také, celý záznam taky vyset na různých sítích, jak na Radce Friedricha Eberta, tak ČemKOS, na YouTube kanálech, na mých sociálních sítích a podobně. Takže kdo bude mít zájem, tak si to může zhlédnout nebo to můžete přeposlat dál. Takže děkujeme, že jste přišli, děkujeme za zajímavé dotazy a budu se těšit někdy příště. A děkuji zejména vystupujícím.